Takže dobré dopoledne, dámy a pánové, protože je to pracovní konference, pracovní seminář a máme na ní relativně málo času, tak vás jenom velice srdečně přivítám. Jsem moc rád, že jste dorazili v takovém reprezentativním složení. O počtu nemluvím, to prostě je dáno Evropou. Evropa má své limity i v tomto sále, takže jste tady, jak jste, ale za to ten výběr, jak říkám, je opravdu exkluzivní. Děkuji, že jste všichni přišli. Já bych se rád podržel toho programu, který vidíte za mnou a bude skutečně dodržen minimálně v té první půlce. Určitě program je takový, že zhruba do nějakých 11:15 bude první půlka, v rámci které potom uděláme krátkou diskusi k vyslechnutým příspěvkům a v druhé půlce to též skončíme 12:30. Teď bych si dovolil předat, jednak uvítat velmi srdečně mezi námi děkana fakulty masmedií, pane Evropské Vysvětačkovi, pana profesora Leikerta, který je jedním z těch dominantních pořadatelů, kromě samozřejmě pana europoslance Petra Macha, který promluví za chviličku po Skypeu, protože je v Bruselu, ale úplně úvodní slovo bych předal panu profesoru Leikertovi. Děkuji pěkně za slovo. Já tak v krátkosti jsem si napísal několik úvodných slov. Takže ctěné dámy, ctěný páni, téma našej konferencie je dnes viac než aktuálna. O tom niet pochyb. Alebo sa mýlim? Nie je varí táto téma aktuálna odvtedy, ako sa v novinách prvý raz objavila reklama a ako ostatní si uvedomili zázračnú silu tlačeného slova, neskôr rozhlasového, televízneho vysielania, dokumentárneho filmu či internetu. V každom období sú moc a média iné a predsa sú v podstate rovnaké. Menia sa iba ich špecifika. A tí, ktorí ovplyvňujú médiami, ktorí nimi manipulujú a ktorí manipulujú nami, čitateľmi, poslucháčmi, divakmi. Nehovoriac o dopadoch, čo sa nás všetkých dotýka bez rozdielu, či sme bohatí alebo chudobní, či sme pri moci alebo zajatí moci. Je to len čas problémov, o ktorých chceme na dnešnej konferencie hovoriť. Čas tém, na ktorými sa budeme zamýšľať, a čas otázok, na ktoré budeme hľadať odpovede. Žiadna konferencia, ani táto naša, problémy nevyrieši. Len sa môže pokúsiť pomenovať súčasný stav, situáciu a podľa možnosti naznačiť, aké také riešenie. V mnohom som pesimista, lebo sa mi zdá, že valcom, čo nás priam zatlača do zeme, nepohne. Aspoň v súčasnosti. Ale skutočne? Nemáme síl, možnosti niečo zmeniť, napraviť? Nevieme to? Alebo to nechceme? Naša konferencia má v názve dve základné slova. Média a moc. Nie sú oddelené čiarkami, pomlčkami, ani inými interpunkčnými znamienkami. Je medzi nimi vložené čarovné a. Čo znamená, že obe tieto slova sú rovnocenné. Neviem, možno by sa viac hodilo medzi ne znamienko rovnosti. Média rovná sa moc. Moc rovná sa média. A čo tak prehodiť poradie týchto slov? Akokoľvek ich premiestnime, stále je význam ten istý. A nie iba tým, že začínajú písmenom M. Navyše médiá a moc do seba zapadajú lepšie než ozubené kolesa, ktoré kedykoľvek môžu rozhýbať stroje, ba čo viac, roztočiť celú mašinériu. Čo s tým? Ako dlho nás bude gniaviť moc, veľa razy ohlupovať médiá a spútavať manipuláciám? Máme vôľu a síly zoprieť sa, postaviť na odpor a povedať dosť, alebo sa necháme naďalej ovládať, zavádzať, manipulovať. Všetko je v nás, v ľuďoch. Všetko zlo i dobro robíme my, ľudia. Sami sebe a druhým. Na to netreba zabúdať, napokon aj tak nás všetko skôr či neskôr dobehne. Zlo i dobro. Ďakujem všetkým,
ktorí na dnešnej konferencii vystúpia. Ďakujem aj ostatným, ktorí ste prišli na toto milé stretnutie. Prajem príjemné a múdre uvažovanie, milí kolegovia a milí priatelia. Hovorme, počúvajme a navzájom analyzujme. Nahlas i potichu. A nebojme sa vyrieknúť názor, za ktorý nás nemusia vždy chváliť a tlieskať nám. Ostaňme sami sebou. Buďme úprimní, presvedčení, lebo to sú najlepšie zbranie voči moci a nielen voči médiám. Takže ďakujem pekne na úvod. Děkuji panu profesoru Hekertovi za úvodní slovo a teď se pokusím, když nebudete všichni držet palce, vy tady v sále a pan poslanec Brselu, tak se pokusím pana poslance dát na celou obrazovku. Je tam, Ježíš, já si dělej. A slyšíme se, pane poslanče? Já vás slyším dobře a vy mě? My vás určitě rozumíte a jsme velmi natěšení na váš příspěvek. Já jenom úvodem řeknu, že pan europoslanec byl tak laskav, že vzal záštitu na touto konferenci, proto se také může konat tady v Evropském domě a já jsem rád, že se koná právě tady a právě pod jeho záštitou, takže ho teď poprosím o jeho příspěvek. Tak dovolte, abych vás sobě spolupořadatel nebo zaštititel přivítal na této akci. Děkuji Petru Žantovskému za to, že ji zorganizoval. A dovolte, abych aspoň takto nadálku se s vámi podělil o pár myšlenek na téma média a moc. Dopředu se omlouvám, že nebudu moci být s vámi potom v té diskuzní části, protože mě čeká v Bruselu hlasování, takže se musíte spokojit s tímto mým příspěvkem. Samozřejmě, že když mluvíme o tématu média a moc, tak všichni vnímáme jednak to, že moc politická a média jsou logicky propojeny, že média jsou do značné míry a mnohdy takovou prodlouženou rukou státní moci nebo politické moci. A zároveň vnímáme i to, že média mají moc jako taková, mají moc ovlivnit veřejné mínění. Vždycky psané a mluvené slovo mělo velkou sílu. Nebyli to pouze vojevůdci, kdo měnili dějiny, ale byli to často i mistři slova. Takže média určitě mají moc. A já bych se nad tímto tématem trochu zamyslil. Jeden můj oblíbený ekonom, nebo bych mohl říct ekonom-filozof, Milton Friedman, ve své knize Kapitalismus a svoboda říká, že svoboda politická může jako pravá politická svoboda existovat pouze tehdy, pokud existuje i svoboda ekonomická. Já si myslím, že pravá svoboda politická také může existovat pouze tehdy, pokud máme svobodu médií. A opět tu můžeme mít jenom tehdy, pokud existuje svoboda ekonomická. Zamysleme se stručně nad touto tezí, jestli je pravdivá, já si myslím, že ano. Friedman argumentuje tím, že samotná politická svoboda, jako legislativně dovolit pluralitu názorů, zakládání politických stran, kandidování, že se nebude stíhat opačný názor, že to samo nestačí. Že abychom mohli své názory účinně prezentovat a obhajovat, tak potřebujeme svobodu ekonomickou, protože potřebujeme, aby ekonomice mohly prosperovat různí podnikatelé, vzdělaní lidé, aby lidé mohli mít práci, zaměstnání, dobře placenou práci, aby mohli též podporovat různé politické názory, různé politické proudy a aby mohli podporovat a nebo zakládat i různá soukromá média. No a pokud ta ekonomická svoboda neexistuje, pokud nemají lidé svobodu zakládat firmy, podnikat, vydělávat peníze a podporovat i různé politické myšlenky a politické proudy, pak samozřejmě nebudeme mít pravou politickou svobodu. Takže pokud tuto tezi přijmeme, že svoboda politická může existovat jenom tehdy, pokud existuje pravá svoboda ekonomická,
a já si myslím, že to pravda je, tak si položme otázku, jestli máme skutečnou ekonomickou svobodu u nás. A tudíž, jestli můžeme mít skutečnou politickou svobodu a svobodu médií a jestli ta moc médií je potom zasloužená nebo vyvážená. Já si domnívám, že máme velmi daleko od toho, abychom měli v České republice ekonomickou svobodu, že jsme tomu velmi vzdálení. Myslím si, že spíš než svobodný kapitalismus nebo ten laissez-faire kapitalismus a volný trh, tak máme u nás něco, co bychom spíš mohli nazvat korporativismem, kde sice vlastnictví firem je soukromé, ale někteří vlastníci jsou propojeni se státem sítí kontraktů, sítí daňových úlev, výjimek a dotací. Tak například většina firem právnických osob podléhá 19% sazbě daně z příjmu, ale některé mají od vlády daňové prázdniny a platí 0%. Většina firem nebere žádné dotace, některé berou miliardové dotace. Některé firmy mají zaručený odbyt na základě zákona pro své zboží, pro své výrobky, ale drtivá většina se musí velmi tvrdě a pracně prát o přízeň zákazníků. Některé firmy platí standardní daň z nafty, jiné mají výjimku a platí sníženou. Takže jak vypadá mediální trh u nás? A jestli i ten jeho obrázek svědčí ten korporativistický model nebo model volného trhu? Tak samozřejmě každý vidí na první pohled, že máme zde jednoho člověka, poslance, ministra financí, vicepremiéra v jedné osobě, který vlastní Mladou frontu Dnes, Lidové noviny iDnes jako dominantní zpravodajský server, deník Metro, zpravodajskou stanici Impuls a řadu dalších médií. A to svědčí, tato koncentrace moci mediální, ekonomické a politické svědčí spíš právě protože u nás máme korporativismus spíš než může vznikat námitka, každý si může koupit nebo založit svoje noviny, zpravodajskou rozhlasovou stanici a tak dále. Ale samozřejmě, že když se podíváme, kde bere člověk prostředky pro to, aby to mohl udělat, tak vidíme, že pan Babiš má zákonem zaručený odbyt pro svá biopaliva, zatímco jiní podnikatelé se musí tvrdě ohánět, aby svoje výrobky a služby udali na trhu. Zatímco drtivá většina firem platí 19% sazbu daně, tak pan Babiš inkasoval daňové pobídky v podobě 0% sazby daně ve výši asi přes 1 miliard korun. Zatímco většina firem dotace nebere, tak Babišovy firmy jsou mistrem v čerpání a na dotacích získal přes miliardu korun. Zatímco většina lidí, když podniká, tak platí standardní daň z nafty, tak Babišova vláda prosadila takzvanou zelenou naftu, to znamená vratku daně sníženou, vratku daně a většina vozidel pana Babiše jezdí za tu sníženou sazbu. Takhle bychom mohli pokračovat. A to je právě to, co způsobuje tu nesvobodu. To je ta podstata ekonomické nesvobody, že existují tyhle výjimky a úlevy. Myslím, že poslanci jiných stran si všimli, že existuje tady ta zjevná nerovnováha. A tak přijali něco, čemu se lidově říká Lex Babiš, kde zakazují politikům vlastnit média. Já si myslím, že to je špatný přístup. Samozřejmě dojde pouze k tomu, že se Babišovy firmy a Babišovy média převedou do nějakého trustu. Myslím si, že jediné správné řešení, a je mi to, že k tomu poslanci nepřistoupili, by bylo zrušit veškeré daňové investiční pobídky. Zrušit veškeré dotace do podnikatelského sektoru. Zrušit veškeré výjimky na daň z nafty. To by bylo jediné správné řešení a bohužel k tomu se naši poslanci neodhodlali. Já se domnívám, že pouze tehdy, až srovnáme naše ekonomické prostředí, až se přiblížíme
tomu skutečnému svobodnému kapitalismu a odstoupíme od tohoto korporativismu, který máme, tak pak budeme mít i svobodná média, pak budeme mít skutečnou politickou svobodu a pluralitu a pak bude i mediální moc zasloužená, pluralitní, spravedlivá a neškodná. Děkuji vám za pozornost. Já děkuji panu poslanci Petru Machovi, doufám, že mě slyší z tohoto místa. Slyším, děkuju a já se záhy odpojím. Takže se prosím odpojíte pouze od nás, od ostatních se neodpojíte, protože ostatní vás budou ještě dneska potřebovat. My vám v tuto chvíli moc děkujeme za to, že jste se připojil a přejeme krásný den. Tak, nestává se člověku každý den, aby mohl odpojit europoslance. Tak jsem ho odpojil, dobrý. Je to dobré, pokračujeme dál v našem programu. Ještě jednou na dálku děkuji panu Machovi. Skutečně jenom díky němu můžeme být v tuto chvíli v tomto krásném prostoru a myslím, že naše téma s tímto prostorem souvisí velmi silně. O čemž, jak jsem přesvědčen, pohovoří i následující řečník, pan doktor Petr Hrobíšek. Takže to si já nevím, jak vás to napadlo, že budu do Evropy, ale možná taky, aspoň nepřímo. Dámy a pánové, jsem velmi potěšen, že jste vážili cestu sem a poslechnou si mimo jiné také mě. Budu se snažit, abyste nebyli zklamáni. Moje téma se jmenuje Moc v rukou dezorientovaných. To znamená, já souhlasím s mým předřečníkem, že média mají moc, ale zároveň říkám, média jsou dezorientovaná. Jestliže mluvím o médiích, tak mluvím o všech těch, kteří ke společnosti mluví a píšou. Znám nejenom typičtí žurnalisté, ale i publicisté. Svým způsobem mluvím taky o sobě. A také proto, ale hlavně proto, že tady v publiku vidím žurnalisty, kteří si kritiku nezaslouží tohoto typu, tak říkám, ta kritika, která přijde, se nevztahuje na všechny, ale na většinu. Úloha médií je zároveň jejich slabina. Mají totiž vybírat a interpretovat informace o světě. Úloha a zároveň slabina. A slabina je lidský faktor, samozřejmě. Znamená to, jak s touhletou úlohou zacházejí. A já v tom výseku, jak časovém, tak tematickém, který mi byl přisouzen, jsem si vybral aspekt dezorientace a pokusím se vám popsat na několika bodech, v čem si myslím, že se tato dezorientace médií projevuje a co jí vlastně způsobuje. Je to 7, možná ne, bodů, které vám chci přednést. Ten první důvod je ten, že všichni, kteří píší a přemýšlí o společnosti, jsou svým způsobem vystaveni nebezpečí stát se obětmi standardizovaného vědění. Co myslím pod pojmem standardizované vědění, je ta skutečnost, že stejně jako pan Mach, ačkoliv mluví o čemkoliv, tak vždycky mluví o ekonomice, a když mluví o ekonomice, tak vždycky mluví o Friedmanovi. To je laskavá výtka, ale je to zjištění jeho jasného názoru. A já ho neberu, i když si myslím, že je špatný nebo chybný a nesouhlasím s ním. A to, co chci v této souvislosti říci, s tou standardizací vědění, je to, že jistá ekonomická škola, neoliberální, nám obstará mimo jiné finanční krizi, pod kterou sténá svět až do dneška. Právě proto, že se spolehla příliš na to, že ekonomická dogmata platí i v realitě a nejenom v učebnicích. To je to standardizované vědění, které je nebezpečné podle mého názoru a je to příklad té dezorientace, zároveň i příčina. Standardizovaná se projevuje ještě trošku subtilněji a zřetelněji také v tom, že všimněte si, že když čtete New York Times, Washington Post, Guardian, Süddeutsche Zeitung, FAZ, Neue Zürcher Zeitung, Lidové noviny a všechno ostatní, co tady známe, tak zjišťujeme v tom mainstreamu,
že jsou si ti, kteří tam výší, velmi zajedno přes hranice. Hodnocení třeba migrační krize nebo užitečnosti Evropské unie, už to tady je, užitečnosti Evropské unie jsou si velmi zajedno a zároveň se velmi odlišují od většinového mínění svých vlastních společností. To je docela pozoruhodná internacionála desorientace, nebo řekněme internacionála ideologizace, kterou vidím právě v tom mediálním světě. Taky se to dá pojmenovat jako mainstream. Pojmenujte to, jak chcete, ale to, co tím chci říci, je, že tihleti lidé myslí určitým podobným způsobem ve své profesní skupině, ale zároveň se tím právě trošku zpronevěřují tomu té své úloze. Pozorovat realitu a pokud možno co nejobjektivněji, protože absolutní objektivita samozřejmě neexistuje, co nejobjektivněji interpretovat realitu. To znamená dva typy standardizovaného vědění, určité teorie, dogmata a zároveň i určitý tlak k ideologizaci uvnitř té skupiny, o které tady hovořím. Druhý projev a důvod zároveň té dezorientace moci nebo dezorientace moci médií je to, že mají určitý sklon si představovat, že jestliže oni se shodnou na určité názoru, znamená, jestli se experti shodnou na určité mínění, tak to mínění je pravdivé. No a co si jako demokratické rozhodnutí vybraného segmentu společnosti, velmi malé vlastně skupiny lidí, kteří se dohodnou na tom, že si myslí, že evropská integrace je skvělá věc, že to pokračuje naprosto výborným způsobem a že je třeba jenom více Evropy a všechno bude i nadále dobře. A tím se domnívají, že popsali i pravdivost z interpretace reality. To znamená, že existuje cosi jako myšlenkové a argumentační vzorce, které zdůvodňují a znázorňují dezorientaci médií. S tím souvisí bezprostředně třetí bod, a sice to, že velmi často, opět upozorňuji na to, neříkám, že jsou všichni takoví, ale říkám, že je většina takový, že velmi často se právě v důsledku toho, co jsem právě v těch dvou prvních bodech pojmenoval, velmi nebo dramaticky odlišují, vytěsňují ze společnosti, ve které žijí. To znamená, žijí si ve svém vlastním světě. A společnost také. Jejich úloha je ovšem služební. Jejich úloha je vnímat, registrovat, co se děje a co možná objektivně to předkládat, interpretovat společnosti, což, jak já si myslím, se neděje právě proto, že oni žijí v jakémsi akváriu nebo skleníku, slovo kavárna nevemu do pusy, ale akváriu nebo skleník nebo vzducholoď nebo ponorka, ve které panuje určité názorové proudění a ta ponorka pluje vodami, kde se dějí a lidmi jsou vnímány věci úplně jinak. To znamená, máme dva světy. Ten menší svět, těch, kteří píší a říkají o tom celkovém světě, a ten větší svět, který se na to místy pochybovačně, místy s pochybování, ale řekl bych víceméně bez zájmu dívá na to, co tvoří. Další projev a důvod dezorientace té profesní skupiny píšících a přemýšlejících je, že přeceňují svoje vlastní hodnoty. Přeceňují ani ne tak svoje vlastní hodnoty jako jedinec, nebo přeceňují svoje vlastní hodnoty jako skupina. Přeceňují v této souvislosti i svoje představy o tom, co je správné a co je cenné. Jinými slovy, nebo jenom jiný výraz pro to, co chci říci, přeceňují svoji vlastní vzdělanost, její význam a tím pádem i svoji autoritu vůči společnosti a odvozují od ní cosi jako takový rodičovský přístup ke společnosti, paternalistický přístup. Vy tam dole nemáte ponětí. My víme, jak věci jsou, a když tak nejsou, jak jsou, tak víme, jak mají být a zároveň víme.
jak to udělat, aby nás jenom poslouchali. A samozřejmě kupujte naše noviny a dívejte se na naše televizní programy. My vám ale už za to řekneme, co je správné a co není správné. Z toho logicky plyne, že to seskupení, které kritizuji, má obrovské potíže s tím přijmout demokratická rozhodnutí. Když se většina Britů rozhodla pro Brexit, tak většina médií si zoufala. A slovo zoufat je ještě jako velmi umírněná forma. To tež se týká volby Donalda Trumpa. Média jí zase ne všechna, ale většina interpretovala naprosto jasným směrem. Já žiji dlouhodobě v Německu a tam je právě v těch dvou otázkách je ta jednota bez ohledu na to, jestli jsou to Frankfurt Allgemeine Zeitung, o kterých se říká vávávalo, že jsou pravicové, nebo Süddeutsche Zeitung, tak ta dikce v hodnocení Brexitu, v hodnocení Trumpa je jenom trošinku jiná slova, je naprosto stejná. To je právě to, o čem hovořím. Ti lidé žijí mezi sebou, přemýšlí stejně, vzájemně se potvrzují a domnívají se proto, že to je také to správné. V této souvislosti je třeba pojmenovat další bod, který všichni známe, zejména právě v kontextu úvah o médiích, a sice politická korektnost. Média jsou, řekněme, elementární, základní oběť politické korektnosti. Oni totiž pro politickou korektnost je charakteristické to, co je pro některé, já říkám většinu, pracovníků v médiích typické, a sice, že věří v to, že slovem lze utvářet svět. Znamená, že když se některá slova neřeknou, protože jsou to ošklivá slova, tak to, co ta slova označují, postupně zmizí. A když se naopak říkají správné věci, tak se ty správné věci stanou. Já vidím Honzu Schneidera, my si můžeme oba dva vzpomenout na to, že poručíme větru dešti, je trošku podobné tomu, o čem tady právě hovoříme. Když to zobecním, tak hovoříme o poznávací bariéře. Zakázaná slova a přikázaná slova jsou poznávací bariéra, ta a priori vylučují objektivitu. Objektivita je pro nás lidi obtížná tak jako tak dost, ale když si ještě zakážeme a přikážeme některé myšlenky, tak je to naprosto vyloučené. A to je, řekněme, koruna nebo fokus toho, z té dezorientace mediálních, o které hovořím, poznávací bariéra. Zhrnuji, ti, kteří pracují v médiích, mají možnost vybírat zprávy, zveřejňovat je a zveřejňovat svoje interpretace. A proto často hovoříme, a já bych řekl velmi právem, o dvou míněních, a sice veřejné a zveřejněné mínění. To zveřejněné mínění jsem právě kritizoval, to veřejné je někde úplně jinde. Toto zveřejněné mínění vyznačuje snaha vnutit lidem určitá hodnocení jevů, které se odehrávají, přičemž většinová společnost má s tím trošku potíže, protože málo kdy pozná v tom popisu těch, kteří pro ně interpretují společnost, život takový, jak ho sami znají, z toho svého dennodenního snažení. Oni se tam tak často nepoznají. Tomu, co jim popisují interpretátoři pocházející z médií. Dlouhodobým důsledkem potom je názorové rozpolcení společnosti. Tohoto dramatické slovo příznačně používají právě ty mediální zástupci a zoufají si nad tím, jak je to možné, že oni nechápou, co je správné, my jim to pořád říkáme a oni se na to neohlížejí, nechovají se podle toho, dělají si, co chtějí, volí někoho úplně jiného, kterého jim nedoporučujeme. A to všechno je pro mě doklad tohoto názorového rozpolcení. Většinová společnost většinou mlčí, protože jinou možnost nemá a projeví se v podstatě jenom v určitých
fázích demokratického rozhodovacího procesu, když může dát tak či onak nepřímo najevo, co si skutečně myslí. Moje závěrečná téze, média mají sklon odcizit se od reálného života. To trvá již příliš dlouho, to příliš dokládám tím, že se domnívám, že vidím, že se, jak oni se odklánějí od skutečného života, tak se většinová společnost začíná odklánět od nich. To znamená, zpochybňuje ten jejich monopol na interpretaci a pravdu, hledá svoji pravdu jinde, nachází k tomu páku a metodu na sociálních sítích, které samozřejmě nejsou v žádné případě vždycky to pravé ořechové, ale jsou východiskem a útočištěm pro ty, kteří už nemohou slyšet ten mainstream, který na ně padá ze všech stran, ať už mluví jakoukoliv řečí a ať už zapnou jakoukoliv vysílačku, nebo si přečtou jakékoliv noviny. Děkuji vám za pozornost. Panu rektoru Probejškovi, musím říct, že mě trochu chvílem mrazilo nad jeho příspěvkem, protože jsem si říkal, zda náhodou pak některé další příspěvky nebudou zbytečné, teda ten můj, který znám jediný. No nakonec snad jméno uvidíme. Každopádně teď bych dovolil si oznámit drobnou změnu. Pánové v panelu se dohodli, že se prohodí v pořadí, takže místo nyní anoncovaného pana Kurase vystoupí pan magistr Václav Klaus. Dobré ráno, dámy a pánové. Já jsem se vyměnil s panem Kurasem nikoli z důvodu, že můj přísek byl hodnotnější, nebo dokonce děkuji, já jsem byl nějakým způsobem důležitější pro tuto konferenci, to ani omylem, ale na rozdíl od ostatních, já potom odjíždím na Moravu za jako voliči a pojďme na asi dvě besedy, takže budu muset odcestovat, tak z tohoto důvodu jsem se dovolil vyměnit. Úvodem snad pan Robejšek si dovolil takový jemný pošťouknutí pana Macha ohledně Friedmana, tak já na to navážu s touto štafetou, doufám, že pan Kuras potom nějakým milým šťouchancem zase něco řekne ke mně. A sice já bych si dovolil rozporovat tu tezi, že oni si myslí, že slova mi něco zmůžou, jestli to tak takhle hovořil. Já si myslím pravý opak. Na počátku všeho zla na světě i dobra na světě je slovo. Dávno předtím, než komunisté vyvraždí miliony lidí, tak někdo se pisuje knihy, které se jmenují Kapitál nebo nějak podobně. Dávno předtím, než Hitler začne vraždit, tak nějací germánští mudrci se pisují historie Germánů a jejich význam pro svět a tak dále. Dávno předtím, než vám zakážou v čítankách ty básničky o maminkách, tak už někdo píše knihy o genderech a podobně, vyučuje to na fakultách, píše o tom. Čili nejenom Bible začíná slovy, na počátku bylo slovo a slova jsou důležitá. Co se týče médií a moci, troufnu si tvrdit, že z těch panelistů největší sílu médií pociťuji já osobně, protože pan Mach se přece jenom věnuje teďka hodně otcovství a nějakým těm bruselským záležitostem. Pan Robejšek se věnuje hodně inteligentnímu billboardingu, ale nechce kandidovat, jak jsem slyšel, takže taková asi největší tlak si troufnu říct si, že nyní médií a jejich metod pociťuji na sobě. A to mě taky velice jaksi zarazilo, když mě pan Žantovský požaloval o tuto besedu, protože člověk v dnešním mediálním světě se může bránit buď tím stylem, že vystřeluje jenom nějaké krátké, dobře promyšlené věty, anebo se jako snaží rozhovořit a vyjevit celé šíři své názory, ale pak se vystavuje velkému nebezpečí, že se mu to třeba zcela nepovede, nebo bude jeho slova nějakým způsobem pootočena a tak dále. Čili já bych jako by měl vystoupit politicky na této konferenci, tak bych musel říct něco ve smyslu, že média jsou hlídacím psem demokracie, jsou skvělá, zvlášť některá z nich, a fakt jako zakončí. Přesto jsem teda zkusil zvolit jinou cestu a můj příspěvek se jmenuje, co je na současné propagandě novátorské. Začnu citátem s dovolením. Okolní svět je možno vidět buď jako večerní soumrak, nebo jako ranní šero.
všechno na světě, každý kaštán, můžeme vnímat buď jako potomka, nebo jako předka. To, že jsme dědici dějin, si většinou uvědomujeme, aspoň někteří z nás, ale že jsme také praotci z dávno věku v té druhé části, to už vnímáme málo kdy. Čili tento citát bylochodem je skoro 100 let starý a řekl ho Dr. Chesterton. Málo kdo v tomto sále ho zná, takže ani s tím dědictvím dějin to nebude tak slavné, s tou druhou částí ještě méně. A to moje krátké vyslovení skutečně míří na tom, už tu všechno bylo a zase bude v tom mediálním světě, nebo žijeme teď v nějaké době, která má nějaké nové aspekty z hlediska propagandy. Propaganda jinak vždy a všude samozřejmě vykresluje vládnoucí vládce jako ty hodné a starostlivé a nasazuje psí hlavu v opozici nebo lidem, kteří kladou nějaký odpor. To je samozřejmě banální myšlenka a to samozřejmě platí a bude platit doskonání světa. Důležitou součástí propagandy je samozřejmě nějaké o něčem neinformovat. Udělat událost nebo jak neexistujícím, nebo ovládat minulost tak, abychom ovládali současnost. Dosáhnout stavu, kdy se každý musí spolehnout jenom na své vlastní oči a vlastní pozorování a vlastní slávnoucí paměť. Když fakt takový jednotlivec vidí nějaký velmi neblahý jev nebo lež, je sice rozhořčen, ale nemůže si je dát do systémové souvislosti či ho nějak sdílet s ostatními lidmi. Zůstává jen malý prostor ve vašem mozku. George Orwell to popisuje ve své slavné knize 1984 takto. Jestliže strana dokázala vnořit ruku do minulosti a prohlásit o té či oné události, jestli nikdy nestala, není to mnohem hroznější než smrt? Strana prohlásila, že Oceánie nebyla nikdy spojencem Eurázie, ale on, Winston Smith, věděl, že Oceánie byla spojencem Eurázie ještě před pouhými 4 lety. Ale odkud tato znalost pramenila? Jen z jeho vlastního vědomí, které patrně bude zničeno. Kdybychom dali nějaké paralely na dnešní svět, najdeme podobné. Když zůstáváme v rodině, napadá mě příklad, Klaus byl zvolen hlasy komunistů. Ale já si dobře pamatuju, že jsem se koukal na televizi a všechny hlasy komunistických poslanců získal profesor Švejnár a tehdejší prezident Klaus nezískal ani jeden jediný. Přesto už je to taková jenom slávnoucí část mé paměti okolního světa. Vidím tady v publiku Michala Semína, jednoho z organizátorů pochodu 17. listopadu 89, kterého jsem se zúčastnil, takže mi to nic bude ještě jiný příklad. Skoro každoročně 17. listopadu ke mně z obrazovky promlouvá třeba paní Monika Fajerová. A titulky hlásají studentská vůdkyně roku 1989, vyučuje to ve školách, jsou besedy a tak dále, a tak dále, a tak dále. No a já, účastník pochodu 17. listopadu a okupační stávky, si ve skvělé malé části mozku pamatuji, že paní Fajerová nebyla studentskou vůdkyní, že byla členkou aparátu Socialistického svazu mládeže. A pár takových samozřejmě tehdy se nějakým způsobem zúčastňovalo pár těch různých komisí, ale odkud pramení tahle znalost? Zase je to jenom součást, malá část mého mozku a mé paměti, která patrně bude zničena, tedy nebude dnes fyzicky zničena, že bych šel na místnost 101, ale když to někde prohlásím, tak samozřejmě tato moje část paměti bude karikována, zesměštěna, zaútočena, že znevažuji odkaz listopadu, budu za vším blázen a lidé na chvíli říkají, že to vlastně ani tak nesejde. Tak k tomu bych jenom přiložil disclaimer, že samozřejmě to, že si někteří svazáci nebo i soudruh Hegenbart a Čalf a Mohorita přiklonili relativně brzy k převratu, že bylo dobře, že se to díky tomu proběhlo sametově, ale za vůdce studentské revoluce nepovažuji. Zkrátka ani zde nedochází k příliš výrazné změně, ty metody jsou stále podobné, kdo ovládá minulost, ovládá přítomnost. K tomu mlčení. Hoří teď desítky aut na předměstí Paříže, nebo v minulých dnech a v jiných francouzských getech, teď v únoru 2017. A francouzské jednotky pořád udržují s vypětím všech sil jakési zdání bezpečnosti v těch místech. Já nevím, z hlavních médií se tyto informace nedozvím,
Samozřejmě jsou někde na internetu servery, které něco, o něčem takovém informují, proti tomu přichází zuřivá propaganda ve smyslu, že ten nebo onen server není důvěryhodný. Museli by se podívat na vlastní oči. Podobné mlčení vlastně zastírá třeba i to zavírání těch malých krámků a hospod všude po České republice. Občas obecně zpráva, že jeden pivovar oznámí, že 400 jeho odběratelů zavřelo malých, druhý větší, že 550, ale proti tomu jede ta státní propaganda, že vlastně skoro nikdo nezavřel a že všechno funguje a vy nemáte jinou zkušenost než vlastní oči. Musíte jít tamhle do Římě, ždět skříní na chatu a vidět, že tam ze tří hospod zavřeli dvě. A ze čtyř krámků zbyl jeden. Z obrazovky zní pochodová píseň. Tohle všechno tady také už tisíckrát bylo a asi tisíckrát bude. Podobně stejné je vykreslování univerzálního nepřítele a jeho vina za vše možné okolo nás. Stejné. Byl tady zmíněn Donald Trump. Já mám jednak obrovskou radost ze zvolení Donalda Trumpa, že jsem ho podporoval od začátku primárek. Ale z osobního hlediska ta moje radost pramení z toho, že trochu ustaly útoky, že jsem ruský agent nebo ruský šváb nebo něco podobného, že jsem se stal tím americkým švábem a tím se to trošku jako zneduchal. Ale když se skutečně podíváme na tu mediální propagandu ohledně východní velmoci Ruska, za co všechno údajně mohou svůj kyber nebo buchví, co všechno ovlivňují, tak ani zde nic nového pod sluncem. Já si dovolím ocitovat mu Orwella a jeho popis dvouminutovky nenávisti. Goldsteina každý nenáviděl a pohrdal jim. Každý den byli na tribunách, na obrazovce, v novinách i v knihách, jeho teorie odmítány, drceny, vysmívány, či předváděny tak, aby každý viděl, jaké jsou to žvásty, a přesto se zdálo, jako by jeho vliv nikterak neslávil. Pokaždé se znovu našli blázni, kteří chtěli svést, nemilu den, aby ideopolicie neodhalila špiony, kteří jednali podle jeho direktiv. Byl velitelem obrovské stínové armády, která usilovala o složení státu. Šeptem se šířily historky o strašlivé knize, jejímž autorem byl Goldstein. Žádný člen strany se také o knize nikdy nezmínil, pokud se tomu mohl vyhnout. Ani já jsem se až do dneška nikdy o Rusku nezmínil ani slovem, a kdybych nebyl naivní, mohl jsem se tomu vyhnout i dnes. Žádná změna není ani u následujícího principu. V ideálním stavu média nějak popisují realitu a funguje trh s informacemi. Pokud je způsob informování lehce zvrajšaltovaný, roste poptávka po odlišném způsobu informování. Některá média pak rostou, některá krachují, vznikají nová. To vše vytváří bohatou barevnou strukturu, která dohromady tvoří svobodná média. Je iluze myslet si, že všechna média budou psát objektivně, což nelze a vůbec o to nejde. Stačí, že víš jinak a svobodně podle sebe. Totalitní propaganda se pochopitelně snaží informování co možná nejvíc sjednotit a dnes sledujeme podobné tendence. Nejmenuje se to futy, jako za komunismu, ale v principu stejné. Výbory, orgány, komise, odboj, proboj s dezinformacemi. V totalitách 20. století byly však informace přece jen silně atomizovány. Proto bolševik urfutně hledal a trestal každý cyklostyl či malou tiskárnu, každý vítěz byl nebezpečný, přinášel ideovou diverzi. Špatně se to mělo centrálně čelit. Titulů, přestože jich bylo mnohem méně, i tak jejich atomizované řízení vyžadovalo obrovské úsilí a vždy se našel kulturní, či literární, či odborný, či pro mládež časopis, který vykazoval jisté známky herezy. Samozřejmě v rámci možného, ale lidé to cítili. Konec konců důležitým akcelerátorem revoluce 89 byla třeba redakce Svazu legálního svobodného slova. Dnes je pochopitelně možností něco vytisknout či někam vyvěsit nekonečně krát více, což ovšem samotný akt činí zase nekonečně krát bezvýznamnější. Navíc centrální obrana je v nyní mnohem modernější. Zcela tabu je například fenomén Wikipedie. U přírodovědných informací bezesporu revolučně skvělé, ušetření miliard hodin času, snadná dostupnost, už je to přináší v řádech procent růst HDP,
Málo kdo má zájem vkládat nějaké nesmysly o Pythagorově větě a případně jsou i hned standardizovaně opraveny. Ale u věcí politických či společenskovědních nejde o soubor několika pravd, ale o prezentování pravdy jediné, která odvisí dílem od aktivity obou či několika táborů, dílem od tajných osob s vyššími právy. Tak nám, a zdaleka nejde jen o Wikipedii, vznikají jakási tvrzení s vyšší objektivní hodnotou. Přičemž tato hodnota je automaticky generována systémovým sdílením velkých portálů a informačních center, přičemž ovšem o pravdivostní hodnotu vůbec nejde. Například zcela kašírované lži, včetně fotografických, jsou rozšířeny v osvětě rychlostí blesku a jsou obecně pokládány za pravdivé. Kdežto atomizovaní jednotlivci či malé portály jsou neustále velmi účinně nafarány za neobjektivitu, částečnou nepřesnost, dílčí nepravdivost či jakoukoliv nepřesnost obecně. Tato nepřesnost je triviálně snadno rozšířena obrovskou rychlostí všem humanoidům až do jejich telefonů a tím je jinak cená informace znehodnocena. Často se ani nejedná o nepřesnost úvodní informace, jen o její rozpor s jinou informací vykazující tu onu vyšší objektivní hodnotu. To pokládá za nové a systémově velmi nebezpečné. Jakýsi vznik skutečně centralizovaných pravd, včetně možností libovolně dle potřeb aktualizovat. V Orwellově románu to opětovně fungovalo, ale se svým mysletcem pravdy měl Orwell věcnou slabinu. Také proto se u podrobností moc nezdržuje. To by takto centrálně s tehdejší technikou a možnostmi fungovat nemohlo. V dnešním světě navzájem spojených ohnisek a online sdílení informací, jejich úprav, by to šlo mnohem snadněji. Žijeme ve vážné době. Děkuji za pozornost. Děkuji Václavu Klausovi za jeho příspěvek. A dovolte, abych teď otevřel na závěr první půli našeho sezení krátkou diskusi. Prosil bych, aby případné vaše otázky, pokud nějaké padnou, aby byly opravdu otázkami a ne 20-minutovými příspěvky do konference, protože bohužel ten čas nám vymezený je skutečně limitní a je upřesný. Takže prosím, kdo má nějakou otázku, hlaste se, není to povinné, pochopitelně, ale zazněla tady celá spousta inspirativních myšlenek, možná někoho něco napadne. Když tak, tam paní doktorka Dácká drží mikrofon. Já bych se zeptal. Co mám načkat? A prosím vždycky o krátké představení. Lubomír Brožek, já jsem se chtěl jenom pánové zeptat všech, jestli se ztotožňujete s tím rovnítkem média a moc, protože mezi pána a rába se nedá dát rovnítko přece. Navíc média slouží politice a politice už nepatří moc. Děkuju. Děkuju za otázku a kdo z pánů, co mluvili nebo ještě nemluvili, se chce zmocnit odpovědi? Chci zmocnit. Nezmocním, ale pokusím se. Zmocní se pan doktor Dobejšek a potom také pan profesor Bednář. To je možná trošku metaforicky, protože kdyby tady byl pan profesor Bělohradský, tak to rozvede na velmi užitečnou a zajímavou hodinovou přednášku o tom, jak se moc vztahuje a tak dále k všemu možnému. Jestli jsem tomu správně rozuměl, tak máte na mysli to, nebo zpochybňujete vůbec vlastnictví moci, nebo připisování moci médiím. A jejich služba politice, které už taky nepatří. No, já si, ale víte, třeba k tomuhle tomu aspektu jsem chtěl právě hovořit. Já si nejsem si úplně jistý, jestli politice nepatří moc, protože zažívám vlastně na každém kroku, a teď tady jsme na Evropské unie, tak zažívám, že moc existuje a je často i zneužívána na straně politické. Na straně médií, tam jsem spíš na vaší straně, protože si myslím, že oni opravdu zásadně, razantně moc ztrácejí. Ale přesto se o to snaží.
Ono moc je vždycky vlastně mimo jiné, jedna definice je možná funkce poslušnosti. To znamená ta weberovská definice, donutíte lidi dělat i to, co nechtějí, nebo co je proti jejich vůli, je vlastně definice moci. A to se médiím daří stále méně. Politikům se to ještě pořád daří až moc, bych řekl. Ale médiím se daří stále méně, právě proto, že oni se přecenili příliš dlouho, hráli na hraně, příliš dlouho přeháněli, chovali se příliš arrogantně, odhlíželi od toho, co se děje okolo nich, odhlíželi od toho, jestli a kdo je poslouchá, co vlastně eventuálně by rád slyšel a ne to, co oni si myslí, že by bylo třeba slyšet. Takže tady vidím opravdu jasnou destrukci moci na straně médií, ale zároveň vidím ještě pořád zbytky moci ve vztahu média a politika. Tam ještě dokonce i na straně médií s takovým zvláštním paradoxem, a sice často mám pocit, že já to sleduju vlastně po celé Evropě, v Německu nejčastěji, samozřejmě tady zrovna tak, že politici ještě pořád jsou věrní čtenáři novin a posluchači televize, a my na rozdíl od velké části společnosti, která se od toho zvyku spíše odklání a když tak se orientuje na sociálních sítích nebo dělá něco zábavnějšího, ale politici se domnívají, že se o sobě pořád něco dozvědí, co je pro ně relevantní z médií. A existuje tam takový zvláštní vztah, že to, co média napíší, nebo respektive aby něco napsala, nebo aby nenapsala něco, co o sobě nechci číst, tak se chovám určitým způsobem. Já jako politik, teďko ne já jako politik realista, nebož ti, o kterých hovořím, protože o mě známo, že se na to, co média o mě píší, moc neohlížím, ale většinou to je tak, že politici mají velký zájem na tom, aby o sobě četli něco pěkného v médiích, nebo aspoň nečetli něco ošklivého, a tím mají pro mě média pořád ještě reziduální moc nad politickými elitami, ale obojí je taková zvláštní entita, takové zvláštní ghetto uprostřed té společnosti, která se, řekl bych, názorově, informačně, postojově posouvá někam úplně jinak. Takže to je trošku jako pan Bělohradský, zkusil jsem to, je to tak podobně propletené, ale nedosáhl jsem jeho kvality. No. Děkuji a prosím pana profesora Bednáře o slovo. Jenom stručně, já to nevidím tak jednoznačně, že média jsou pouze takovým sluhou politické moci. Samozřejmě u toho mainstreamu to je docela patrné, tam to hodně převažuje. Jsou na druhé straně i jiná média, ale co pořád nějak svým způsobem platí, je, že po mém soudu média jsou součástí toho, čemu se říká politická třída, to znamená média se snaží hrát politiku, zasahovat do politiky tak či onak, samozřejmě buď tedy v tom loajálním smyslu, nebo v nějakém reformním, nebo v úplně tedy opačném. To, co převažuje, to se jaksi mění, ale myslím si, že ta tendence žurnalistů a médií stát se a být součástí moci je stále velmi patrná, když se podíváme na názory pana Moravce a na to, jak má tu svoji to předvádění své osoby, než v tom pořadu dojde, no tak to je zřetelně touha toho novináře stát se způsobem snad nalizem někoho lete, který v té politické scény u nás je. Děkuji moc. Další otázka je vzadu tam, prosím. Dobrý den, Martin Koller. Já mám tři takové krátké otázky. Za prvé, panu Machovi, byť je nepřítomen, ale určitě si poslechneme, co si myslí pánové. To je, zda má smysl likvidovat dotace v jedné zemi, jestliže ve zbytku Evropské unie si z dotací přímo s prominutím krochtají. Další otázka, jestli úroveň médií neodpovídá úrovni politiků. A třetí, jestli transfer informací každý můžeme považovat za média, protože tady se mluví o médiích, ale ne všechno jsou média a dohody bych řekl, že se jedná spíše o transfer informací a ten může mít velmi různý charakter. Děkuji. Takže
děkuji za otázky a táži se pánů, kdo se zmocní třeba hned té první adresované nepřítomnému panu Machovi. Povinné to není. Já se nechci zmocňovat to pokaždé, ale když nechci se zmocnit, tak se zmocním. No krátce. Já si myslím, já si pana Macha velice vážím a no, o nepřítomných je dobré a opravdu si povážím, že to je chytrá hlava. Ale ten jeho přístup je příliš teoretický, to s vámi souhlasím, pane kolego. To prostě není z tohoto světa. To je metodika, která, kdyby to bylo takhle všude a měli jsme splněny ještě nějaké další předpoklady, tak by opravdu trh fungoval tak, jak si to představuje Friedman a pan Mach. Ale to není, protože my jsme prostě každý jiný a společnosti jsou jiné, mají za sebou jinou historickou tradici, mají jinou konstelaci, jinou vyspělost hospodářství, všechny ty jiné věci, které mají. A pak by to bylo proveditelné snad jenom jakýmsi deus ex machina, nějakou diktátorským zákrokem, kde se očička to bude takhle. A ani potom bych v tom světě moc nerad žil, teda myslím si, že to by nebylo asi to, kde bych rád přebýval. To je ta první, a tak já myslím, že kolegové teď řeknou něco jiného. Ano, pane Klaus. Já asi nebudu mluvit za pana Macha, byť jsem býval jeho nadřízený u nás ve škole. Když opět za Macha, tak za sebe. Já si říkám, že likvidovat dotace má smysl kdekoliv, bez ohledu na cokoliv, protože většinou jakoby, čekat na to, až nějaký globální vládce světa z OSN to rozhodne, se asi nedočkáme, čili všude jde lze. Jestli politici odpovídají médiím, to je taková formulace, jakože taky, nebo média odpovídají politikům, právě v úroveň, no tak zase úroveň politiků odpovídá na úrovni lidí a úroveň lidí odpovídá zase nevím čemu, čili to se asi nedá chytnout, jestli vodří slepice nebo vejce. Já jdu ano. A na tu třetí otázku, transfer informací, že nejsou média, na to jsem příliš hloupý, nebo jsem matematikem a nikoliv jsem nestudoval teorii masových komunikací, takže úplně přesně všem těm slovům v tom nerozumím, ale máte pravdu. Tak děkuji panu Klausovi. Já tady jen na peřinku, než tamhle dám slovo vzadu, kolegovi už se hlásil a panu Staninovi taky. Tak jenom na rozdíl od pana Klause jsem ten, co studoval ty teorie, o kterých on tak pohovořil láskyplně v té poslední větě. A ano, máte pravdu. Prosím další dotaz. Dobrý den, Petr Hedvábný. Já fascinovaně pozoruju rozmnožování ve smyslu, už člověk skoro nepozná, co je reklamní text na internetových médiích a typicky v takových bezplatně distribuovaných médiích a co jsou informace, čili obecně k tomuto fenoménu, jestli máte nějaké myšlenky, které vás pálí a které byste chtěli nasdílet, čili že se rozmnožuje hranice mezi advertoriálem a informací. Děkuji. Děkuji za tu otázku, výborná, prosím o odpovědi. Pan Klaus byl první, myslím. Bezesporu k něčemu takovému nastává v těch nových médiích, která jsou závislá na reklamě a jako práci s nimi. Já jako takový starší člověk přece jenom tak ještě víc pořád celkově vnímám ten rozdíl mezi informací a komentářem, který v některých slušnějších zemích, zvláště anglosaských, ještě občas nalezneme, kdežto směrem na kontinent čím dál méně a ty média jsou takový zhluk toho, jako je 19.00 a teď si poslechněte, co si máte myslet. Takže to je, co já vnímám úkolně. No, já bych vám rád řekl následující. Faktem je, že my jako bytosti komunikujeme neustále. To je první premisa. I když zrovna neřekneme ani slovo, tak komunikujeme. Že? Řeč těla a už jenom třeba to, že mlčíme, už to je taky sdělení. To je celkem banální, ale důležité pro to, co chci říct teďko. A to je další téze, a sice, že v tu chvíli, když otevřeme pusu, když začneme komunikovat, tak chceme někoho ovlivnit.
ať už jsme vědec, který si myslí, že objevil alternativu k Einsteinovi, to znamená něco opravdu striktně, pokus o striktní objektivitu, a ať už jsme marketer, který prodává nějaký produkt, vždycky jde o to, když mluvíme, když se obracíme na kohokoliv, jako teďko já na vás, tak chceme ty druhé ovlivnit. A pak bych si s tím ani nedělal takovou starost. Spíš bych si dělal starost o to, jestli při tom mluvení nedochází právě k tomu, že některá slova jsou zakázaná, některé myšlenky jsou přikázané, že se prostě ta komunikace odehrává spontánně a volně, a jak je to mezi geny, tak jako je to i mezi meny, že se vylučují ty informace, které nejsou schopné nebo hodné přežití právě tím, že se prostě používají nebo nepoužívají. Ale když se některé zakáže a některé přikáží, tak prostě ta evoluce v tomto smyslu nemůže fungovat. Takže mě by nedělalo starost to, že jsme zahrnováni reklamou. Reklamu děláme v každém okamžiku, každý z nás přímém nebo přineslém slova smyslu, protože se snažíme ovlivnit své okolí. To nám bylo dáno, schopnost mluvit, a některým schopnost mluvit zvláště obratně, a nahrazujeme tak fyzickou sílu často. Dřív, když jsme nemluvili, tak jsme rovnou tahali kudličky, a to, tak to je pořád ještě lepší, se snažit tak. Já bych si dovolil tomu doplnit jednu věc, jestli jsem správně pochopil otázku pana kolegy z Fakulty sociálních věd, ale myslím si, že v ní byla skryta ještě jedna otázka, která nebyla úplně zodpovězena, tak pociťuju jenom jednou větou potřebu na to reagovat. Jedna věc je ta zábavnost nebo to odmínání informačního sdělení a komerčního sdělení. To je jedna věc, to je samozřejmě má svá nebezpečí a svá rizika a své dopady. Ale já myslím, že v tuto chvíli pociťujeme jako aktuální a nebezpečné prolínání informačního sdělení a propagandistického sdělení, protože to je svého druhu také komerční sdělení. Je to komerční sdělení o nějaké politické straně názoru, osobnosti, směru a tak dále a tak dále. A to já myslím, že je mnohem nebezpečnější, že se nám velice často předkládá k věření něco, o čem se říká, toto je informace, a přitom to je v podstatě návod k jednání ve prospěch nebo v zájmu nějakého konkrétního politického účelu. Tak to si myslím, že je nebezpečnější. Můžu ještě slovo? Já bych měl teda osobně velký problém zjistit, kde začíná ta propaganda, kde končí. A hlavně bych se velmi s obavami ptal, kdo to vlastně určuje, jestli tohle to už je propaganda nebo není, protože ten hraje tu hru taky, že? Ten je zúčastněný. A proto se vracím k tomu mému doporučení, spíše nechat tomu volný průběh a ty pitomosti se vyloučí sami. Tak, myslím, že měl otázku pan kolega Semín, takže prosím o mikrofon. Prosím paní doktorku Hradskou, kdyby mohla rozsvítit tady, pan Kuras žádá merlicht, licht merlicht, nalevo od dveř. Tohle se mačká tady? Slyšíte? Jo, jsem slyšet? Ne. Ne. Kde to tam? Byl slyšet i bez toho? Nejde to, právě, že to nešlo. No. Vidíte, oni to už zničili. To jsme to dělali hodinu. Tak jak to je? Jo, děkuju vám. Pořád, jo, už to funguje. Můj dotaz na vás. Mě by zajímal váš názor na to, zda ta homogenizace myšlenková těch médií v tom, řekněme, v tom mainstreamu, ty, jak já jim říkám, média hlavní stoky, jestli nějak souvisí s tím fenoménem jejich takzvané nezávislosti. Protože když se podíváme do minulosti, tak bývalo zvykem, že třeba ty jednotlivé politické zájmy ve společnosti vyjádřené například politickými stranami, že měly svá média, což zajišťovalo určitou názorovou pestrost, pluralitu v té společnosti. Bylo jasné, že když člověk veme do ruky noviny konkrétně patřící nějaké politické straně, takže se tam setká s určitým typem
argumentace. Dnes, pokud teda mě paměť neklame, tak už jsou to asi jenom Haló noviny, které se netváří nezávisle. Zbytek těch médií to o sobě deklaruje, že vlastně nad těmi politickými zájmy a možná to právě nějak souvisí s tím, o čem tady mluvil pan docent Robejšek, že se vlastně tady vytvořila jakási sekta vlastně v tom mediálním mainstreamu lidí, kteří myslí stejně, přestože jsou v různých redakcích a taky mezi nimi často taky putují, že vidíme některé novináře, jak volně přechází z redakce do druhé. Mediální trh třeba ve Spojených státech, ten televizní, z většiny patří 6 korporacím a ať si pustíte jakoukoliv televizi, snad jenom s výjimkou možná Fox News, a to jenom ještě některých pořadů, tak vlastně slyšíte pořád to též. Stejná témata, stejná interpretace. Čili mě by zajímal ten váš názor na ten fenomén takzvaných nezávislých médií. Děkuji za otázku, kdo se zmocní. Já určitě něco řeknu, ale nemusím být pevný. Tak. Pánové, tak já to vezmu od kraje, když dovolíte, možná pan profesor Bernard, že by byl pan Klaus a pan Robejšek. Já myslím, že to samotné sousloví nezávislá média prostě neodpovídá realitě, protože neodpovídá realitě jazyka. Skutečně musím potrhnout to, o čem se tady pan Robejšek zmínil, tomu se říká tedy učeně v lingvistice persuazivní aspekt jazyka, a to znamená, že cokoliv říkáme, tak chceme, aby druzí si mysleli prostě něco určitým způsobem a jednali určitým způsobem. Cokoliv komukoliv říkáme, čili být nějak nezávislý znamená být mrtvý. Protože pokud jsme naživu, jsme s druhými a chceme být spolu s nimi tak, že máme vliv na to, co se kolem nás děje. Takže a pak z tohoto stanoviska pak je celkem zřejmé, že pokud si určitý směr usurpuje prostě mocenskou prioritu v tomhletom směru persuazivním, což je, řekněme, ten mediální mainstream, no tak to jaksi neodpovídá té pluralitě prostě jazykových sdělení, která jsou celkem přirozeně na tom tak, že vyrůstají ze svobody jednotlivce nebo určitých uskupení a dohromady vytvářejí něco, co se dá nazvat společným prostorem svobody a moci, která takto patří nám. Podle mého názoru ta myšlenka je silná a zasloužila by si vlastní konferenci, nebo to není na odpověď na full minuty, že ta homogenizace myšlenková souvisí s tou kvázi nezávislostí a já jsem se o tom snažil, co jsem příspěvku mluvit v té části, když jsem říkal, že ta média musí být různá, nechat se jim volnost a z toho všeho vznikne ten text informace, by se nějak přirozeně chová, ale zkrátka je to určitě velké a zajímavé téma porovnat, jak fungoval svět, kde české slovo patřilo těmhle, tyhle noviny, vznikla kakofonie dojmů a jestli to nedělalo ten pestrý, zajímavý svět oproti tomu univerzálnímu, rádovi nezávislému, ale stejnému. On teda není úplně stejný, tam samozřejmě v tom hybridním stavu, jak lidé přecházejí, tak se jako drobně. Je taková lesklá koule, která je někde, já nějakou zvolit barvu, sítě žlutá, někde světle žlutá, tak to chvíli přijde do jiné barvy, to je jako vyloučeno těmi obranými látkami a takhle se nějak ta mediální koule řídí prostorem. Tak já to... Ano. Já souhlasím s tím, že dnes sledujeme následující fakt. Média se už, nebo ti, kteří v nich pracují, se neodlišují názorově v tom mainstreamu, že? Ty výjimky jsou vždycky. Neodlišují se názorově, ale neodlišují se ani podle vysílače, novinového titulu a tak dále. Když se zamýšlíme nad tím, co to vlastně znamená, tak zjistíme, že máme jakousi homogenní skupinu lidí, kteří jsou v různých médiích, vystupují v různých tričcích, obrací se na nás tiskem nebo mluveně, ale ve skutečnosti říkají pořád to samé. A já sám pro sebe jsem si to vysvětlil tak, že zažíváme jakési vyčleňování této skupiny lidí ze společnosti.
A tato skupina lidí zaujímá pozici, která se uprázdnila po církvi. Oni zaujímají kněžskou pozici. Oni nám prodávají odpustky, oni nám říkají, co je správné, oni definují 10 přikázání, označují kacíře. Samozřejmě oni sami jsou nedotknutelní. A za to chtějí ještě odměnu od nás a úctu a status. A to si prostě nesmíme nechat líbit. Myslím si, že na tom aplaudovaném vyjádření si zasloužíme cca 5-minutovou pauzu. Prosím, dodržte tu krátkost doby. Ještě prosím, ještě než stanete a odejdete, tak bych si dovolil, jak tady padla jenom drobnou glosu, padlo slovo nezávislost. Jeden emeritní politik Miroslav Macek říkal, že není žádná nezávislost, je jenom závislost, o níž nevíme, na kom je, nebo na čem. Za 5 minut se zde sejdeme. Děkuji. Dámy a pánové, vítejte v druhé polovině našeho setkání. Prosím paní redaktorku, aby usedla, byť ona je z těch jediných novin, které si nehrají na nezávislost. Tak to jí ctí a ať si sedne, děkuju. A vidíte, jak nám prohlídly řady přednášečů. To je tak, že když ty Evropě si jednou otevřete pusu, tak pak mizíte. Nevím, jestli v astrálu nebo jinde, každopádně vítám zde aspoň zbytek panelu, ne, já, že tu samozřejmě oba dva pánové se omluvili. Co do okolností mají oba stejnou výmluvu, že mají setkání s voliči. Respektive pan Klaus setkání s voliči a pan Robejšek setkání s veřejností. Já nevím, jaký je v tom rozdíl. To uvidíme. Tak zjistí, že já bych poprosil o první příspěvek druhé poloviny vedle mne sedícího Benjamina Kurase a ještě než ho pustím ke slovu, tak se chci jemu velmi omluvit, protože jsme se asi nějak špatně původně domluvili a on si připravil velice dlouhý a krásný a zásadní příspěvek, který by nám vystačil téměř na celou tuhletu přednášku. A teď během první půlky chudáček tady musel strašlivě škrtat a viděl jsem, jak krvácí to jeho autorský srdce. Tak se moc omlouvám a zase jemu i vám všem dobré sdělení. Všechny příspěvky v celém šíři a délce bez zkrácení a cenzury dostanete všichni mailem v podobě pěkného PDF z horníčku. A nyní Benjamin Kuras. Dobrý den. Já se omlouvám, že jsem tady jediný účastník bez akademického titulu. Já sice toho magistra jakého si mám taky, ale u spisovatelů používání titulu je neslušné až nemravné. Takže dále se omlouvám, že nebudu napadat žádného ze spoluřečníků. Nebudu, proč se rovnou pohroužím do překvapení, které nám připravila americká média okolo volby Trumpa. Titulkem epické selhání médií nezávislá britská novinářská instituce The Bureau of Investigative Journalism pojmenovala mediální fiasko amerických voleb 2016. Bylo to selhání ostudné, jaké demokratická žurnalistika ještě nikdy nezažila. Trumpovo vítězství v prezidentských volbách odhalilo, jak hluboko se za Obamova prezidentství i Amerika propadla do neomarxistického totalitního myšlení, a jak nebezpečně jsme se už přiblížili celozápadnímu krachu svobody slova a ovládnutí politiky antidemokratickými koncerny ohlupujícími veřejnost k podpoře zániku demokracie. V Evropě to sledujeme už nějakou dobu, v Americe to přišlo jako šok. Propad mediální spolehlivosti a věrohodnosti ohrožující svobodu informací je provázen syndromem kognitivní disonance, čili filtrování protikladných faktů a událostí autocenzurou negativně posuzovaných věmů, tak, aby jejich výklad nebo zamlčení odpovídaly našim představám, domněnkám a zážitkům a protikladné věmy se vzájemně nerušily. Kognitivní disonance časem přechází do syndromu zvaného anglicky confirmation bias, čili posilování zkresleného pohledu selektivním vnímáním a aktivním vyhledáváním faktů tento pohled potvrzujících,
a ignorováním a zamlčováním faktů jej popírajících. Jednoduše řečeno, lež se nám stane jedinou vnímanou pravdou, která se musí podepírat dalšími lžemi, opět vnímanými jako jediné pravdy. Do jisté míry jim trpíme všichni, většinou bez neblahých následků, ale stane-li se jevem masivním a masovým, končívá ztrátou smyslu pro realitu a racionalitu a vytváří virtuální svět fantasmagorie poháněné utopickou ideologií. Život v bublině mimo skutečnost, vstup do rajonu psychiatrie. Vyhlášením nesprávných výsledků voleb vypukl za poslušné podpory obrovské většiny médií na politické levici běsnění, jemuž konzervativní komentátoři přezdívají Trump derangement, čili zešílení z Trumpa hraničící se vzteklinou. Já tady mám několik stránek těch nejvzteklejších a nejabsurdnějších příkladů, které jsem musel vyškrtnout, ale budete mít v tom příspěvku psané. Obama ještě po Trumpově zvolení vydal stovky zákonů a exekutivních příkazů zatěžujících státní pokladnu o 100 milionů dolarů, aby naplnil prezidentský slib. Z hlediska médií jsou nejdůležitější tyto dvě, podobající se nastolování orwellovské diktatury nad americkými občany. Exekutivní příkaz 12333 paragraf 2.3 uzákonňující sběr informací o občanech a jejich sdílení s bezpečnostními agenturami FBI, DEA a Homeland Security ve formě procedur pro možnost šíření nespracovaných signálů výzvědných informací agenturou Národní bezpečnosti. Citát poslouchá. A zákon s názvem Countering Foreign Propaganda and Disinformation Act 2016, čili zákon na potírání zahraniční propagandy a dezinformací. Ten dává dochodu celovládní přístup, zase cituju, bez byrokratických restrikcí na potírání zahraniční dezinformace a manipulace, analýzu údajů a rozvíjení a šíření narrativ založených na faktech a protiútok na nestoudnou propagandu. Poslovný citát z amerického zákona. Do několika týdnů po jeho vydání něco podobného zavádí celá Evropa. Když pokroková levice nedokáže zvítězit, alespoň působí rozvrat, aby nemohl vládnout nikdo jiný. Potvrzuje se tak předvolební varování z Pentagonu vyhozeného bezpečnostního instruktora majora Stephena Kochlina. Vy si možná myslíte, že Trumpovo vítězství nebude vaším vítězstvím, ale berte na vědomí, že jeho porážka bude i vaší porážkou. Levicoví progresivisté to okamžitě potvrzují proměnou Trumpova inauguračního dne v orgii anarchie a vandalismu a jejich nenávistné demonstrace ještě dlouho hýří vulgaritou, o jaké se Trumpovi nikdy nezdálo. Z bilance předvolební hysterie nabíhá po volbách americkým médiím ostudou husí kůže. Clintonovou podporovalo 96% novinářů, a podobné procento jich na její kampaň přispělo, i když je pravda, jejich souhrnná suma byla v celkovém kontextu zanedbatelná, novináři jsou nejen chudí, ale také lakomí. Huffington Post předvídal Clintonové 98% vítězství, New York Times 85%, mimořádnou ostudu si utrhl Newsweek předem napsaným článkem o vítězství Clintonové, zveřejněným v den sčítání hlasů, kdy už bylo naopak jasné, že vyhrál Trump. Jedno z mála internetových médií, která nestratila smysl pro realitu, za což se mu zpívá prolhaných ultrapravicových extremistů, internetový deník Breitbart, to shrnulo takto. Z nenávisti k Trumpovi hlavní média kompletně odhodila veškeré standardy novinářské integrity a vstoupila v partnerství s těmi nejhoršími extremistickými prvky společnosti. Americká média se ocitla v bublině, z níž přestala vnímat, co se děje, a hlásala, co chtěla, aby se dělo. Masově vyráběla, čemu se už několik let říká junk news, česky nejspíš zpravodajský šmejd nebo sajrajtové zprávy. Na míru novinářské podlézavosti politickému establishmentu si dovolilo upozornit už jen pár regionálních publikací,
jako univerzitní Binghamton Review, která si dala práci vystopovat seznam předních novinářů zpřízněných nebo poženěných či povdávaných s pracovníky nebo poradci Obamovy administrace. Jsou mezi nimi ESA jako zástupce šéfredaktora NBC, produkční šéf zpravodajství ABC, prezident CBS, redaktorka zpravodajství ABC a další 15, které tady jmenují. Svým napojením na Bílý dům se už ani netají, pravidelně navštěvují zpravodajskou večeří Bílého domu, se tomu říká oficiálně, kde se tetelí z přízně politiků a dostávají politicky korektní exkluzivní úlovky, čili instrukce k propagandistickému referování, které plní, aby byli zváni znovu. Popisem práce mediálních pracovníků už není držet politiky k odpovědnosti za jejich činy, nýbrž budovat si dobré vztahy s vysoce postavenými politiky, píše Binghamton Review. Média odhodila veškerou loajalitu k americkému lidu a místo toho se zavázala k loajalitě washingtonským insiderům a podává zprávy podle jejich příkazů. Mimochodem, Binghamton University, to je ta, co na ní učí, nebo učil Ota Ulch. Čili oni to možná pochytali od něho. Stávají se slepými nástroji totalitní ideologie pokrokové politické korektnosti, kterou mediální komentátor Rabin Ali Espero v internetovém časopise American Thinker definuje takto. Politická korektnost je záměrný nástroj levice na zastrašování konzervativců a nábožensky věřících do umlčení s cílem učinit naše klasické a dějinami otestované názory nelegitimní. Je to strategie zbraně sociální války, hrozba těm, kdo nejsou ochotní měnit a vzdát se svého tradičního myšlenkového systému a klanět se diktátům levokracie, posedlé totálním ovládnutím našich životů a naší kultury. Nastoluje cenzuru, aktivuje demonizaci a těm, kdo nejsou ochotní podřídit se a omlouvat se, vyhrožuje ztrátou zaměstnání, obrany, společenské přijatelnosti, podnikatelského úspěchu, přátel, pověsti a statusu. Je to liberální verze islámských zákonů proti rouhání, bezohledně vylučující každého, kdo vybočuje z levicových kulturních dogmat. Je to ten nejantiameričtější fenomén naší doby. A já jsem nečetl ještě nikde krásnější definici politické korektnosti. Mnoho regionálních publikací v Americe zahynulo a s nimi vymřeli novináři s lokálními zájmy obeznámení v lokálních událostech žijící. Regionální zprávy buď ztratily relevanci, nebo jsou nerelevantně vykládány a podávány novináři velkoměstskými, kteří regiony ignorují nebo jim pohrdají. Tím se vysvětluje neschopnost médií zaznamenat a odhadnout podporu, jaké se Trump těšil mimo velkoměsta. Druhým vysvětlením je bezmezná devotnost a adorace velkoměstských novinářů vůči Obamovi a tím prodloužení ke Clintonové, vnímané jako jeho pokračovatelka. Třetím vysvětlením je jejich podcenění internetových sociálních sítí, kde Trump měl 13 milionů fanoušků jen na Twitteru. Čtvrtým je smečková mentalita, která žene všechny stejným směrem, za stejnými náměty a stejnými výklady. Pátým je novinářský elitismus, podvědomá touha patřit k politickým elitám, myslet jako oni, žít v jejich světě, udržovat si jejich přízeň a nevnímat ostatní lidi a jejich frustraci z ekonomického ponížení Obamovými reformami, které způsobily nejvyšší nezaměstnanost od velké krize 20. a 30. let minulého století. Šestým je novinářský vnitřní exil, odtržení od reálného života zapouzdřením v ideologické a společenské bublině a ztráta širšího rozhledu. A sedmým byla novinářská devotnost až patolízalství vůči Obamovi zaslepující média a zastírající fakta americkému národu. Svoboda se nedá uchránit bez všeobecné informovanosti občanů, kteří mají právo a touhu vědět, ale především mají právo neodcizitelné, nezrušitelné božské právo na tu informovanost nejobávanější a nejzáviděnější, totiž o charakteru a chování svých vládců, říkával druhý americký prezident John Adams. K tomu žurnalistika měla sloužit, fungovat jako detektor lži, protože slovy amerického novináře Waltera Lippmana
Společnost, která nemá žádnou metodu na odhalování lží, nemůže být svobodná. Jakmile na tuto svoji funkci rezignuje, přestává být žurnalistikou a stává se propagandou. A tam se dnes řítí. Pravdy a objektivity se v ní už asi nedořežeme, ztratila pro niči, jak ji kdysi varoval George Orwell. Pamatujte si, že za nepoctivost a zbabělost se platí. Nepředstavujte si, že byste mohli dlouhá léta sloužit jako propagandističtí pucfleci nějakého režimu a pak náhle přeskočit do mentální decentnosti. Jednou kurva, vždycky kurva. Že to 20 nevysíláme, teď nikomu neví, protože u 11 se hra pro zasevě televizní vysílání po právu stíhá za ošklivá slova 10. hodinou večerní. Děkuji panu Kurasovi za jeho příspěvek a moc se těším na celou verzi. Teď bych dal prosím slovo našemu vzácnému hostu a zároveň spoluhostiteli z Bratislavy, panu profesoru Lenkertovi. To bylo pěkné zakončení. Pána Kurasa. Na úvod si pomůžem dvomi názvami knih, ku kterým mám zvláštní vzťah. Predovšetkým k autorom. O jednom som napísal rozsiahlu knihu a o druhom práve píšem. Vladislavovi Mňačkovi vyšla v roku 1963 kniha s veľavrávnym názvom Ako chutí moc. Antonovi Hikišovi o 40 rokov neskôr vyšla kniha s rovnako veľavrávnym názvom Ako chutí politika. Všimnite si, milí priatelia, paralelu medzi jedným a druhým názvom. Či sú to skôr náhody, ak by som chcel zostať pri paralelách. Chýba mi už len kniha s aktuálnym titulom Ako chutia média. Som však presvedčený, že publikácia s podobným názvom čoskoro vznikne, alebo už vzniká, pretože média niektorým ľuďom náramne chutia. Nielen majiteľom, lobbystom a kdejakým silným hráčom, ale niejednému politikovi. Mnohí z nich sú nielen labužníci, ktorí si radi na všeličom pohutnajú, ale často sú veľkými kuchármi, manipulátormi, ktorí sú schopní uvariť čokoľvek, kedykoľvek a kdekoľvek. A už nezáleží na tom, či väčšine ľuďom nie je z toho, čo nám naservírujú, dobre. S pokazeným žalúdkom, či obrazne povedané, alebo skutočne, sa ťažko dýcha, bledneme, skrúcame sa od bolesti, napína nás navracanie. Nie vždy pomôžu čaje, kvapky na trávenie, či prechádzka na čerstvom vzduchu. Najlepší recept je, ale však to najlepšie všetci poznáme. Ale čo? A sa nám z ďalšieho krmenia znovu pokazia žalúdky. Dosť bolo fantazírovania, aj keď hraničiaceho so skutočnosťou, realitou. Hoci manipulátori chtiví pomoci boli v každej dobe. A brucha bolenia bolo tiež dosť. A predsa národy, aj tie naše, ak myslím na český a slovenský, prežili a smetiska sa postupne zaplnili kdejakými skrachovanými politikmi. V súčasnosti našťastie ani pes po nich neštekne. Ale koľko zla, nenávisti narobili, koľko životov zničili. A čo dnes? Je to o niečo lepšie? Je to o niečo horšie? A ako to bude o týždeň, o mesiac, o rok? Nechcem byť pesimista, ale myslím si, že nič dobrého nás nečaká. Čo už na tom, že smetiska dejín budú plné väčších i menších vládcov, manipulátorov, nečestných, necharakterných, nedobrých ľudí. Horšie je, že koleso dejín sa bude ďalej krútiť a poháňať ho budú noví chamtivci, z ktorých sa vyklujú ďalší manipulátori a ďalší vládcovia. Dosť dlhý úvod k tomu, čo chcem svojim príspevkom povedať.
Vlastně, keby som už ani nič nepovedal, všetci dobre vieme, o čem hovorím. Svetom vládne moc, politika a v závese za tým média. Peniaze v takej či onakej podobe krútia svetom. A to mi dáte naozaj všetci za pravdu, že viac ako inokedy. Nebudem o tom špekulovať, ale dovolím si ocitovať zo spomínanej knihy Antona Hikiša, významného slovenského spisovateľa, ktorý istý čas pôsobil v slovenskej politike a bol posledným československým a náväzne na to prvým slovenským veľvyslancom v Kanade. Ako jeden z mála čoskoro pochopil, čo je politika a vycúval z nej, aby mohol slobodne písať knihy a seriózne články. Aj o politike, aj o moci, aj o médiách. V knihe Ako chutí politika píše: dnešná politika, a to nie len v Českej republike a Slovenskej republike, ale hoci kde inde vo svete, je väzňom samého seba. Jej aktéri, politici, sú otrokmi každodenných aktivít. O väčšine z nich vôbec nerozhodujú, ale vnucuje im každodenný bez života, každodenný deň času. Sú natoľko ponorení do času, že im neostáva čas si to uvedomiť a aspoň na chvíľu sa oslobodiť. Politika je vytváraním diela, ktoré má ostať aj po smrti autora či autorov. Dielo obdivuhodným, nepreklínaným. Napriek varujúcim úvahám vstupujú do politiky stále noví a noví ľudia. Očarenie politikov, navzdory rizikám, pretrváva. Pre niektorých je politika iba priestorom na rýchle zbohatnutie. Je to nečestné a odporuje to cieľom politiky, ktoré definoval ešte starý Platón. Nezávidíme tým hlupákom, ktorí sa do politiky doškriabali ako do zlatej bane. Hrozí im veľké nebezpečenstvo, že ich zavalí, alebo sa bezmocne utopia v spodných vlnách, v spodných vodách. Niet horšej nenávisti ako nenávisť sklamaných ľudí a pohrdanie davu z ulice. Skutočne slobodný je človek, ktorý sa dokáže zoprieť času, vie sa povzniesť nad každodennosť, odolať je nástrahom a pokušenia. Samozrejme, že to platí aj pre politika. Moja skúsenosť, hovorí Anton Hikiš, s politikou a samým sebou v politike svedčí o tom, že uskutočňovať ideály je v politike dvojnásobne ťažšie ako v bežnom živote. Politika napriek nutnej predvolebnej retorike nie je o ideáloch, skôr o pragmatickom vytváraní podmienok, pravidiel hry pre efektívny rozvoj občana v slobodnom štáte. Politika je pozemská činnosť, vec časnosti, kde sa pohybuje medzi mantinelmi. Politik sa nemusí stať darebákom, ale má na to viac príležitosti ako radový občan. Pokušenia politiky prodí práve také mocné ľudské vášne, ako je povedzme lásku, posadnuto sexom, šport, túžba zvíťaziť za každú cenu, ovládať iný. Politik musí byť naozaj vnútorne slobodný a mať dostatočne pevný mravný základ, aby sa udržal v rinku ako človek bez smrteľných hriechov, ako normálny človek. Svedcov v politike nie. Ak sú, končia na popravisku. Toľko Anton Hikiš. A ja dodávam, nie nadarmo rímskokatolická cirkev prehlásila za patrona politikov svätého Tomáša Morusa. Za absolútne zásady v politike sa platí absolútna cena. Tomáš Morus bol popravený, drasticky popravený v roku 1535. No a cirkev z neho urobila mučeníka. Takže to je patron politikov. Ďakujem pekne. Ďakujem panu profesoru Lajkratovi za jeho příspěvek, který se na ta dvě slova
vetknutá do titulu naší konference, podívá zase trošku jinýma očima z jiného pohledu. A ještě jiný pohled, předpokládám, už podle názvu jeho příspěvku přinese profesor Miloslav Bednář, kterého tímto žádám slovo. Dámy a pánové, děkuji za pozvání na tuto, myslím, v této době velice hodnou konferenci, setkání. Rád bych promluvil o médiích a moci v určité souvislosti, a to o médiích a moci v České republice, jako centru geopolitického a mocenského průsečíku mezi Německem a Ruskem. V zásadě v tomto prostoru teď probíhá něco, nebo je terčem takového dění, které bychom měli, myslím, označit jaksi bez příkras studenou válkou. Jde skutečně o studenou válku mezi Ruskem, které se snaží tento prostor tak či onak nějakým způsobem ovládnout, a Západem s těmi všemi problémy, který se snaží tedy tento prostor nějakým způsobem proti tomuto náporu udržet. V této souvislosti také vzniklo takovéto nějaké centrum při ministerstvu vnitra proti hybridním hrozbám a tak dále, které ovšem v záplavě docela možná oprávněných obav nebo kritiky se skutečně zatím po mém soudu snaží se soustředit na evidentní nepravdy, fakticky doložitelné nepravdy zatím, protože na nějaké komentování a vysvětlování skutečně asi jaksi chybí příslušné osobnostní vybavení těch lidí. Například o takové lži, které se objevily třeba v souvislosti s vysláním jednotek NATO do Litvy, že německý voják znásilnil litevskou ženu, což byl zřejmý tady výmysl ruské propagandy, která je tedy činná i u nás. Takový běžný způsob vlastně demagogie, to znamená skryté, že v této souvislosti se z té východní strany objevuje tvrzení, které při pohledu na mapu jako by bylo na první pohled pravdivé, že NATO obklíčuje Rusko a tak dále, ale zamlčuje se přitom jedna podstatná věc, že jsme to byli my, kdo jsme se svobodně rozhodli být členem NATO, a tento způsob argumentace de facto je tak či ona útokem na právo na svobodu, právo na rozhodnutí, jak si být v nějakém spojenectví, o kterém se domníváme, že zaručuje existenci demokratické civilizace. Takže toto centrum, které vzniká, myslím, že se na druhé straně vyznačuje právě neschopností tímto způsobem například argumentovat proti demagogickým pokusům, které všude kolem sebe vidíme. Například na politické scéně takovou klasickou pátou kolonou Kremlu je opět samozřejmě nikdo jiný než komunistická strana. Není to pouze tato strana, ale je zajímavé, jakou demagogii hlavně používá ona. Já jsem to slyšel od pana senátora Černého, který myslím si někde v Olomouci. On říká, komunistická strana jak se nesouhlasí s tou vnitřní politikou Ruska, to jak si s tou víceméně docela zřejmým typem diktatury, ale my souhlasíme s tou zahraniční politikou. No ale pokud si promítneme zahraniční politiku tím způsobem, že jde pokus znovu nějakým způsobem tak či onak ovládnout ten klíčový strategický prostor mezi Německem a Ruskem, tak je zřejmé, že jde i o šíření tímto způsobem té vnitřní politiky. No a tuto demagogii samozřejmě novináři, nejen tedy členové toho centra, ale vůbec tedy ten žurnalistický mainstream už není schopný nějakým způsobem analyzovat a jak si vysvětlit právě v těchto souvislostech. Tak to je ta jedna strana toho sporu. Na druhé straně máme zcela zřejmý pokus Evropské unie opět zase s tím jejím způsobem tak či onak postupně odstranit existenci samotné demokratické civilizace v tomto prostoru. Krásně se to ukázalo začátkem července v reakci na Brexit, došlo první vrcholné schůzce V4, tedy toho Vyšegrádského uskupení v Praze,
a přijel tam nynější zřejmě budoucí prezident německý, pan Steinmeier, se svým francouzským kolegou s takovým návrhem, který ovšem média v podstatě zamlčela až na Polsko, na jednu agenturu v Polsku, abychom už se zbavili těch posledních zbytků suverenity, která máme, vlastní armády, vlastní zpravodajský služeb a tak dále, toho jaksi ještě demokratického rozhodování, které tady zbylo, právě v takové podle soudu těchto pánů přirozené, kteří představují mainstream Evropské unie, ten ideologicko-politický, přirozené reakci na ten Brexit, už jaksi zcela bezostyšně to bylo řečeno, že jaksi těm samostatným státům demokratickým, alespoň těm menším, a zejména v případě neposlušné V4 už by mělo dávno odzvonit. Proti tomu se postavil velice vehementně právě zástupce, jak tedy maďarský, tak polský, ty ostatní dva byly podle všeho vlažnější. To referováním našich médií v podstatě neexistovalo, takže tady si ty ani se nedá, no ano, mlčení je také dezinformace samozřejmě. Takže dále se tento trend obdobný projevil v souvislosti ne s Brexitem, ale se zvolením amerického prezidenta Trumpa, kdy se šmahem právě demagogicky označují zastánci demokracie, obnovy demokracie, které jak v případě Velké Británie, tak to, co se děje ve Spojených státech, je tím hlavním prvkem toho současného dění, takže zastánci takového postupu v Evropě se šmahem označují tedy tito přesvědčení demokraté v zásadě za populisty, nacionalisty, ne-li fašisty. No, ten problém je označit za fašistický stát Velkou Británii, že, nebo tedy nacionalistickou, populistický stát, tam dalece už to nejde, ale ta tendence je zřejmá. Kdo by se o něco takového hodlal pokusit zde, tak jaksi je tímto způsobem předem nálepkován. Tomu odpovídá i taková nejoficiálnější reakce pana Junckera na Trumpův požadavek, jak si skutečně dostat svému slibu v rámci NATO a dávat příslušné částky na vlastní armádu. Juncker velmi demagogicky mluvil o tom, že tady nejde jenom přímo o to zbrojení, o ty zbraně, harašení zbraněmi, což je typický slogan studené války, ale že máme tedy v rámci Unie takovou tu rozvojovou pomoc a tak dále a že nám vlastně jde o tu obranu tímto způsobem. Samozřejmě nikdo z toho hlavního proudu médií si u nás nedovolil s panem Junckerem takto třeba analyticky polemizovat, že to je vlastně demagogické úhybné tvrzení, které neobstojí v té konfrontaci, která tady existuje, když média jsou jaksi v tom hlavním proudu hodně proti Ruska, ale tak daleko jejich tedy intelektuální schopnosti nesahají. Takže dá se říct, že myslím, že to, co chybí našim médiím vůbec, je skutečně v tom hlavním proudu skutečně kvalitní žurnalistika, kritická, skutečně zodpovědně kritická a skutečně důsledně investigativní v tom směru, alespoň o kterém jsem hovořil. Takže teď to vypadá, že jsme tedy skutečně geopoliticky v těchto dvojích kleštích, kterým jde v případě jak Evropské unie a Americe, nemluvím, tam myslím, jak si zbývá jediná naděje, jak v případě Brexitu, tak Ruska. Ale ještě tady bohužel třetí faktor, zcela zřejmé úsilí nejen pana Babiše, ale v první řadě je tedy na tapetě on samozřejmě o oligarchizaci politické scény a veřejného života u nás, je docela otevřeně to na sjezdu ANO zaznělo v případě požadavku zbožného přání pana Babiše zredukovat nejméně na polovinu počet poslanců v českém parlamentu v obou komorách, aby byli samozřejmě lépe ovladatelní, ale chci upozornit na to, že nejen pan Babiš, ale i další pouze finančně jenom málo slabší oligarchové by rádi tímto způsobem postupovali a o to se také snaží i v té kritice pana Babiše. A žurnalistika je, myslím, na analýzu těchto probů také velmi slabá a velmi povrchní. Takže já tu situaci vidím takto, ne příliš perspektivně, ale na druhé straně vidím perspektivně podle mě v budoucnosti mnohem silnější působení
nových demokraticky obrozených Spojených států u nás a příklad Brexitu, který se myslím projeví v nastávajících volbách ve více zemích, tedy zní jako spolkové země států, pořád ještě ne demokratických států Evropy. Děkuji vám za pozornost. Děkuji panu profesoru Bednářovi za jeho příspěvek. Očekával jsem, že vnese trochu vzruchu a názorového vyladění tímto směrem, což je v pořádku a jsem za to rád. Já úplně na závěr, jak jste si povšimli, jsem si položil otázku, a protože chci, abyste měli co největší ještě čas na diskusi, tak ten svůj původní příspěvek velmi zestručním a spíše vyjádřím pár slov k té otázce, kterou jsem si položil, a to jest, mají mít média moc. Mám za to, že na toto téma tady padla dneska spousta chytrých a na mnoze i vtipných a na mnoze také pesimistických nebo realisticko-pesimistických slov, a asi mi odpustíte, když teď vás obtížím jednou takovou drobnou osobní vzpomínkou. Média a moc není jenom název dnešního setkání, byl to název také zborníku knižního, který vyšel bezmála před 20 lety z součinnosti s tehdejším syndikátem novinářů, což, jak víte, je cechovní organizace, která má zastupovat nezadatelná práva a svobody českých novinářů v kontextu tedy Mezinárodní federace novinářů a teda, teda, teda. V roce 1998 došlo v této organizaci k takovému drobnému, řekl bych, pohybu kádru. Odešel tam tak, nebo respektive museli odejít na základě rozmanitých, často až hospodářských důvodů, původní funkcionáři zpětí vesměs s rokem 68, kteří se už po roce 89 neuplatňovali v praktické žurnalistice, že jeho to už vypadala trošku jinak než za jejich malých časů, a dostali tyhle funkce. No a najednou se tam objevila skupina nových lidí, většinou z regionu, a ta měla takový pocit, že by bylo dobré té organizaci vetknout nějaký smysl a důvod existence a přitáhnout k ní skutečné novináře, nejenom pamětníky. Nic proti ním samozřejmě, ale aby ta organizace měla smysl pro normálního praktického novináře. A jednou z těch činností, nebo jedna z těch cest, kterou jsme tehdy, já jsem se toho zúčastnil, takže potud ta osobní vzpomínka, jednou z těch cest, kterou jsme zvolili, bylo pořádání různých tematických konferencí a vydávání tematických sborníků. První konference byla, a sborník byla na téma česká xenofobie, nebo češi a xenofobie. Jak jsme byli tehdy jasnozřiví 20 let před migrační krizí, jsme otevřeli otázky, které jsou na mnoze do dneska nezodpovězené, nebo je na ně velké extra portfolio odpovědí. Druhá kniha v této řadě se jmenovala Média a moc. Položili jsme asi 30 lidem, z nich někteří jsou tady mezi námi, otázku, co si představují pod touto dvojicí pojmu. A oni nám tehdy poslali se odpovědi, vyšlo to v knižně, je to dneska poměrně cená archiválie, protože už nikdy nevyšel po druhé. A řeknu vám, že největší cena té publikace byla v její pestrosti, různorodosti. Vyjádřili se novináři, politici, politologové, sociologové, duchovní, přírodovědci, filozofové. Rozmanitá sešlost velmi, velmi názorově pestrých respondentů, a vydali nějaký počet ze svého názoru. A ten počet byl právě cený tou svojí pestrostí. A co na tom bylo zvláštně zajímavé, že téměř všichni navzdory různícím ideovým a nevím jakým osobním často dospěli k závěru, že ta dvě slova by měla být dvěmi pilíři téhož, to je tedy nějaký demokratický systém ve společnosti. V žádném případě by se neměla prolínat, v žádném případě by se neměla zaměňovat, v žádném případě
by si média neměly představovat, že jsou součástí mocenských struktur a že ovlivňují a vytváří realitu a zároveň moc by neměla, nebo mocenské elity by neměly žádat po novinářích, aby místo novináři nepropagovali propagandu, tak jak to, o tom už tady bylo trošku mluveno. Proč o tom mluvím přes propast těch 20 let? My jsme se tehdy obraceli ke všem těm respondentům s citacemi, byla to taková pomocná otázka, jestli mají pocit, že to je naplněno. S citacemi z etického kodexu Syndikátu novinářů, který byl čerpán z mezinárodních dokumentů a z Mezinárodní federace novinářů. A já bych se z něj dovolil ocitovat jenom podstatné pasáže článku o jedna, které vyjadřují smysl a postavení žurnalistiky ve společnosti. Cituji. Občané demokratického státu bez rozdílu svého společenského postavení mají nezadatelné právo na informace, jak jim je zajišťuje článek 17 Listiny práv a svobod, jež je součástí Ústavy České republiky. Novináři toto občanské právo realizují svou činností. Nezbytně proto přijímají plnou odpovědnost za to, že informace, které předávají veřejnosti, jsou včasné, úplné, pravdivé a neskreslené. Občan má právo na objektivní obraz skutečnosti. Novinář je proto povinen zveřejňovat jen informace, jejichž původ je znám, nebo v opačném případě je doprovodit nezbytnými výhradami. Dále, respektovat pravdu bez ohledu na důsledky, které to pro ní může mít. Vyhledávat informace, které slouží všeobecnému zájmu i přes překážky. Dbát na rozlišování faktů od osobních názorů. Neodchylovat se věcně od pravdy ani v komentářích z důvodů zaujatosti. Nepřipustit, aby domněnka byla vydávána za ověřený fakt a zprávy byly deformovány zamlčením důležitých dat. Odmítat jakýkoliv nátlak na zveřejnění nepravdivé nebo jen částečně pravdivé informace. Tato svatá slova stojí dodnes v kodexu Syndikátu novinářů a měla být biblí pro každého člověka, který vstoupí na mediální pole s touhou reflektovat realitu. Myslím si, že si každý z nás, nejenom po dnešním semináři, ale s vlastní zkušeností, ty světa okolo sebe dokáže sám odpovědět na to, zda či do jaké míry a případně proč třeba ne, nebo do jaké míry proč ne. Dnešní novináři, nebo taková ta mainstreamová obec, o které se především bavíme, mainstreamová novinářská obec, jestli tento kodex dodržuje nebo nedodržuje. Jestli skutečně tato jednoduchá svatá slova, jak jsem je nazval, pro tu profesi považují za vodítko ke své práci, nebo jestli považují za vodítko něco jiného. Já si na tu otázku odpovídám proti otázkou. Kdyby to tak skutečně bylo, že novináři vnímají tato svatá slova jako svatá, tak proč se pak stává, že novináři mění své, nejenom zbarvení, to je normální, to tady bylo vždycky, ale mění hlavně svoji pozici a svoji sebereflexi pozice ve společnosti. Proč často zakrývají skutečnost, často záměrně ostrakizují, často názory a jejich nositele, kteří nejsou pohodlní o tom ostatně, tady už zaznělo mnoho chytřejších slov. Proč zakládají různé, říká se v uvozovkách, špiclovací weby typu Hlídací pes neovlivní svobodu médiím, Forum 24, dříve Svobodné forum a tak dále. Mezi jejich podstatné aktivity patří právě sledování ostrakizace těch nežádoucích mediálních aktivit, ať už v tom mainstreamovém nebo v tom alternativním takzvaném mediálním prostoru. Jak je možné, že se novináři podílejí a často aktivně a aktivisticky na sestavování seznamu nežádoucích autorů a tvůrců a šiřitelů těchto nežádoucích skutečností. A nakonec, but not least, jak je možné, že novináři neprotestují proti ustavování mocenských orgánů cenzury, proti Centru pro hybridní hrozby, já nevím, jak se to všechno jmenuje. Víte o tom, že před dvěma týdny ministerstvo vnitra zahájil proces vedoucí k jednání podpisu smlouvy s Facebookem o předvolební redukci facebookových obsahů. Víte to? Mainstreamovými médii to téměř neprošlo.
v České televizi tomu věnovali ve spravedlnosti přesně jednu půl větu. Jenom proto, že se to odehrálo a asi to nešlo zamlčet. To jsou věci, kterými já si zpochybňuji tu hlavní otázku, jestli novináři dodržují u nás svatá slova. Proč se jsou ochotní na tomto všem podílet? Proč syndikát novinářů je dnes ne tou organizací, která klade otevřené otázky a čeká otevřené odpovědi, jak chce se podílet na definici toho svobodného prostoru médií a politiky, ale proč ji najdeme mezi těmi organizacemi, které se stavují ty seznamy nežádoucích a vystavují je na nějaký pranýř. Obávám se, že odpovědí na tuhletu moji otázku je smutné, leč, jak se mi zdá, pravdivé konstatování, že se jedná o zhuštěný obraz celkového stavu světa, v němž dnes žijeme. Děkuji za pozornost. Dobře, jak jsem slíbil, tak nyní následuje diskuse. Že by bylo všechno řečeno. Ne, je tam ruka, děkuju. Dobrý den, ještě jednou Petr Hedvábný. Já si kladu otázku, čím to, a nacházím zajímavou hypotézu, jestli to není prostě tím, že ať už je to rozhlasový novinář nebo novinář píšící do tisku, jestli prostě mu nechybí nějaký kompetence, aby zaujal základním obsahem, když to dám prostě na odlehčení. Kolik lidí dneska dokáže vyprávět dobrou historku? Jo? A pokud novinář není schopný vyprávět zajímavý fakt, ale nikoli nějak dramatický fakt, poutavě, no tak se sahá do ostřejšího rejstříku. A ptám se, co si o této hypotéze myslíte. Děkuji. Děkuji, kdo se toho chce zmocnit, tak s pánem, pane listu. Nikdo. Tak to spadne na mě. Já za tomu jenom něco velice slušného řekl, protože já se, kromě toho, že teda dělám nový zařídu, tak od samého začátku svého psaní se snažím psát s humorem a dramaticky. A jednak vyhledávám si dramatické události a snažím se ještě trošku víc dramatizovat, což mě někdy čítají jako trošku překrucování, ale ono to není. Někde se něco zdůrazní a zdramatizuje a přitom to zůstává v rámci těch faktů, které s nich se nestává lež. Někde to musí zůstat v tom mantinéru. Na jedné straně to musí být zajímavé, a na druhé straně se nesmí lát. Takže někde mezi tím se trošku něco přidá, něco se ubere, aby se to zdramatizovalo, ale to ještě neznamená, že se z toho stává novinářská lež. Když se podíváme ale na to, co vyráběla americká média proti Trumpovi, to byly takové nehoráznosti, které nebyly ani dramatické, ani humorné. Jo, bylo tam pár takových jako vtipků, jeden krásný vtípek byl, ale to si myslím, že si dělali srandu kolážisti na internetu, obrázek Bílého domu a pod tím titulek Trump vystěhovává z domova černošskou rodinu. Takovéhle humorné příspěvky do faktů by vždycky prospěly k učtivosti. Zpravodajství samo o sobě je dost nudné. Má-li být takzvané objektivní. Ono nikdy objektivní být nemůže, protože ta fakta vždycky někde jsou. Já si vzpomínám, když jsem dělával v BBC, v českém vysílání World Service, tak my jsme vždycky zprávaři BBC museli čekat na 3 nezávislá potvrzení, než se něco vysílalo. A jednou měli to dost humornou záležitost, když byl odstřelen
egyptský, no, ne Mubarak, ten, co bych představil, Sadat. Tak v celém světě už to bylo, ale BBC World Service to ještě neodvysílala, protože neměla ještě to třetí potvrzení. A všichni už věděli, že je mrtvý. Takže to může docházet i do takových absurdit. To je tak asi, co bych tomu řekl já. No ano, tak tady je to přesně ten rozdíl mezi demokratickou kulturou některých médií a kulturou jinou, ale tady kolega Hrbáv mi mluvil o těch, té malé schopnosti novinářů vyprávět s historky, no tak oni zaskakují, sedíme historkami, tady zaskakují politici a začalo by je trefně komentovat ty jejich historky. A třeba nikdy nezapomenu na takovou historku, s kterou přišel ministr Zaorálek v zápětí po Brexitu, ještě těsně před Brexitem a pak tedy po něm, kterou odposlouchal, samozřejmě to nebyla jeho historka, ale dával to v dobru, odposlouchal to od nějakého Francouze, myslím, že to byl docela významný politik, který přirovnal tu britskou situaci k tomu, že mluvil o tom, že Cameron vyhnal lidi na stromy. To znamená, jako opice někoho vyhnat na stromy, to znamenalo vyhlásit referendum o setrvání z Unie a pak už je nedokázal, jak si zase setřást dolů z těch stromů. No tak to je přece takový krásný protipol demokratické kultury, který by za komentář stál, ale nikoho to tady z novinářské obce ani nenapadlo. Tak pan profesor Weigert. Já se pokusím být taky priamější na tu otázku, co jste povedali. Samozřejmě vždy to záleží o chytrosti, moudrosti toho redaktora, či to dokáže zdramatizovat, či dokáže naozaj ten článok dobře napísať. My teraz častokrát vidíme, že aký jsou terajší novináři. Já působím na vysoké škole a šéf redaktor se pýta jedného, druhého, třetího periodika, dohoďte nám šikovných budoucích novinárov. Tie vzdelania sú veľmi chabé. A šéfredaktori majú radi stredoškolákov, ktorí sú hlúpi, ktorí nič nevedia, s ktorými môžu manipulovať, ktorí pošlú tam, kde treba. Ja som robil novinára aj do roku 89 v ústredných denníkoch, aj po roku 89 bol som, všetkými postami som prešiel aj šéfredaktora. Viete, bola, kedy to bolo trochu iné vy, ktorí ste boli v novinách tak ako ja. Keď človek napísal materiál, tak čítal to vedúci oddelenia, čítal to, ja neviem, vedúci vydania, zástupca šéfredaktora. Možno preto, aby to politicky nejako klajchovali, možno áno, ale tým čítaním oni vedeli tomu článku mnohokrát pomôcť. Novinársky, umelecky, vedecky. Teraz všetko letí, nikto nemá na ni čas, nabúcha to do toho notebooku, odpošle a už aj to ide do rotačky. Vtedy bol na to čas. Teraz, keď si pozriete, aké sú súčasná žurnalistika, aká je ona chudobná, že bola, kedy si pamätáte, esej, glosa, fejton, kozry, to sme sa predháňali v redakcii, kto pôjde písať reportáž a kto môže písať report. Teraz je to všetko na jednom kopyto. Takže ja si myslím, že samozrejme záleží to aj o tej inteligencie, schopnosti, ako chce novinár pútať pozornosť na seba, či kvalitným materiálom, alebo bombastickým. Takže je to hlavně na týmu, já. Děkuji, profesorovi. Teď jsem tam viděl vzadu, se hlásí dotaz, děkuji. Dobrý den, mějte se. Mě by jenom zajímalo, přiznám se, trošku jsem sem přišel s očekáváním, že se dozvím, kdy i u nás nastal ten stav, jako kdy se ty věci lámaly a proč se lámaly. Kdy se vlastně jakoby z toho rozdělení objektivní novinařiny a názorové žurnalistiky prostě stala prostě jedna rozmixovaná nádoba. Jo, já bych čekal, že zrovna v tom obsazení, který prostě máme dneska tady, byste třeba v tomhle mohli být ještě trochu konkrétnější, popisnější, protože řada z vás jsou zrovna ti, kteří vychovávají ty nové elity v humanistických oborech. A já musím odmítnout jednu věc, já si opravdu nemyslím, že by ta současná úroveň žurnalistiky byla determinovaná tím, že by tady dneska nebyly lidi v různých generacích, kteří by prostě neuměli dobře psát. To si myslím, že jako pojďme se nelhat do kapsy, jo. Ten problém určitě není tady.
Druhá věc je, prostě odmítám věřit tomu, že mezi nimi nejsou lidi, kteří v podstatě by to chtěli vnímat tak, jak to tady zaznělo. To znamená, chtěli by v podstatě oddělit tu názorovou žurnalistiku od objektivního zpravodajství. Proč dneska lidi nechtějí koukat na ČT, poslouchat rozhlas a mají problém s celou řadou denních printů? Protože jediné, co se dozvědí, jsou angažované názory, zatímco oni chtějí vědět ta data. Když se pak dozvědí data, včetně obrázků, tak se za 6 nebo 7 let zjistí, že na ty obrázky prostě byla využita britská nebo americká PR agentura, která to pro dotyčné ministerstvo obrany prostě celý natočila. Ten kus války někde. Jo, a tohle jsou tak zásadní věci, jo. Jako teď jsem četl před pár dny prostě materiál o bílých helmách, že jo. Prostě to jsou přesně ty typy věcí, které se tady vůbec neobjevují. A ty odpovědi, které dosud zazněly, já se teda omlouvám, mě přijdou prostě hrubě nedostatečné. To znamená, co se stalo s vysokým školstvím, co se stalo s přípravou mladých novinářů a co se stalo s těmi konkrétními médii, že tam mohla do té míry převládnout názorová žurnalistika. Já prostě odmítám jakoby si říct, že to je nová věc. To tady bylo vždycky, to tady bylo za Rakouska, bylo to v minulém století, v předminulém století vždycky existovala názorová žurnalistika, ale vždycky se ukávala s objektivitou. A já nevím, jestli mi to přijde, že se ta objektivita v těch posledních letech vytrácí rychleji u nás. Ti z vás, kdo se pohybovali v zahraničí, tak i v tom anglosaském světě tenhle problém existoval. Jo? Tady dneska zaznělo, že on je v tom výjimečný, ale já myslím, že to úplně pravda není, jo? Že i ta velká média, právě jako je BBC a CNN, tak už prostě nějakou dobu ztrácejí tu objektivitu, byť tam pořád jí lze ještě prostě nějak fragmentálně najít. Takže jestli můžu poprosit na odpověď prostě na tu podstatu, na tu dřeň, prostě jako kde se ta chyba stala nebo stává, a zároveň v té odpovědi, jestli nelze v ní, v té odpovědi hledat tu naději, jak to teda odestát. Děkuju. Já to vidím, jedna z těch příčin je ekonomická. To je ta, že prodej těch mainstreamových médií poklesl všude na světě tak hluboko, že ubylo pracovních příležitostí pro novináře. Já jsem to právě v tom měl několik příkladů v tom, co se dělo v Americe, tam to padlo ze 46% na 16% nějak z toho média, mainstreamová. To znamená, že protože bylo najednou méně pracovních příležitostí, tak se většina novinářů nebo někteří novináři začali přizpůsobovat těm požadavkům toho zaměstnavatele. A ti, kteří se jim nepřizpůsobili, tak odešli do těch méně placených nebo úplně neplacených skoro disidentských internetových. Já jsem třeba byl překvapený, s jakou snadností. Já jsem začínal v tehdy v Respektu. A Respekt, to byla parta takových opravdu poctivých disidentských demokratů, pravda za každou cenu a tak dále. A já jsem byl překvapený, jak snadno se některé z těchto vyhraněných a dobře píšících osobností této zásady vzdali a nechali se koupit od nového majitele těch deníků, o kterých víme. A jak se tam pročistila, vlastně tam se najednou vytvořila jedna skupina, která s ním šla, a druhá skupina, která odtamtud odešla, která pak přešla třeba do Reflexu nebo do Jina, nebo do Echo a takových podobných médií. Takže je to částečně, nebo z velké části, způsobené ekonomickým poklesem prodeje médií. Děkuji panu Kurasovi, já možná k tomu mám jednu nebo dvě krátké připomínky k tomu dotazu pana Pasiáka. Ten pokles prodeje, ono je to, jak tady někdo říkal o slepici a vejci, myslím, že pan Klaus. Co bylo dřív, pokles prodeje nebo pokles kvality těch médií? Těžko si to na to přesně někdo úplně definitivně odpoví,
a ten proces probíhá souběžně, probíhá delší dobu, je provázen, iniciován často, ale nikoli způsobem, technologickým pokrokem. To, že vznikají digitální média, existuje možnost alternativního informačního a komunikačního kanálu. To není příčina, bezprostřední příčina pádu tzv. Tradičních médií. Printu především tam je zaznamenatelný 10% roční jaksi pokles prodeje. Představte si tu perspektivu ročně o 10%, ale všechna ta tisková média centrální naše. Takže tento je pád do propasti. Ale co bylo opravdu dřív, špatná žurnalistika, která a nesvobodná žurnalistika a úbytek svobodného prostoru těch tradičních médií pro alternativní názory, které vyprovokovaly k životu alternativní digitální média, nebo je to jinak. Já na to definitivní odpověď nemám, myslím, že to spolu velice se souvisí. Druhá poznámka stručná, ono taky funguje jedna věc. Když jste si přečetli někdo knihu, jak novináři manipulují Bernarda Goldberga, máte tam od bývalého novináře jedné z největších amerických televizních společností velmi dobře popsáno, jakým způsobem se vytváří efekt, kterému teoretici manipulace říkají spirála mlčení. To jest takové to, kdo nejde s námi, jde proti nám. Ty novináři, ty přeci nejsi hloupý, ty víš, že je to jinak, než to píšeš. A když to napíšeš tak, jak jsi přesvědčen, tak s námi nebudeš moc být v té naší velký, slavný a dobře placený redakci. To je velké psychologické vábidlo, které skutečně funguje. A já jsem velmi přesvědčen, že v těch mainstreamových médiích je velká řada inteligentních lidí. Vidím je tam, znám je mnohé, znám je z minulosti, vím, jak psali předtím, jak píšel dneska, a tuším, že jsou pod určitým existenčním tlakem a že jsou nesvobodní. Je to konec konců jejich volba. Tak prosím, poslední dvě otázky, vidím dvě ruce a pak už budeme muset končit. Tamto se mi zdálo první. Ale můžeme klidně... Já mám přímo k tomu, teda, jako jste. Taky? Mám jako follow-up k tomuhle. Follow-up? Já zkusím krátký follow-up a... Jo? Program Vyhlášená časopis Šifra. Já bych navázal tady na otázku pana Pasera, která mi přišla výborná, a taky na to, co říkal pan Žantovský. Já jsem novinář a jako student jsem začínal kdysi v Lidových novinách a tím, co tady říkal pan Žantovský, jsem přímo prošel. Protože ono, samozřejmě, když je vám 21, tak obdivujete ty lidi, kteří tam píšou, učíte se od nich a jste jaksi naivnější, ale potom když dojde k tomu, řekněme, že se začnete odlišovat nebo začnete chtít psát trochu jiné věci, tak samozřejmě první, co se nabízí, je takové to odstrčení, to vyobcování, takže někteří se podřídí, někteří nechtějí zůstat, někteří prostě odejdou. A já myslím, že se nezměnila ani tak práce těch médií, ale že se změnila doba, což je trošku tatáž věc z jiného úhlu. To znamená, že ty rozpory mezi tím, co se děje a mezi tím, jak o tom ta média referují, tak už jsou natolik nápadné, že si toho všímá stále víc lidí a proto ten tlak se zvětšuje. To znamená, dřív se lidi starali o jiných věci, že v 90. letech trošku nebylo to tak nápadné. A teď ty události, já nevím, Irák, Libie a tak dále, jsou tak odlišné od toho, jak ta média píšou, že lidi si toho všímají, proto to nečtou. A to je ta jedna věc. A druhá věc, není chyba v novinářích, si myslím, jako takových, ale spíš v tom zadání nebo v těch editorech, v tom vedení. Podívejte se, kdo tady ta média vlastní. A ono, když byste každý den psal nějaký článek, jak chcete, a pak vám to schvalovali nebo spíš neschvalovali, no tak prostě buď odejdete, anebo rezignujete a prostě budete psát tak, jak aby to prostě prošlo, ta autocenzura. Takže to byl důvod vlastně, proč jsem zvolil tu cestu, protože mě to psaní fakt bavilo a ta práce pro mě hodně znamená, tak jsem zkusil prostě to, že jsem založil vlastní časopis webový tištěný a snažím se vlastně jít touhletou cestou a to samozřejmě je ta těžší cesta.
Takže to je pan. Děkuji za první příspěvek, který je také vlastně follow-up. Tady ještě pan kolega měl jeden follow-up a pak opravdu naposledy dáme dámě slovo. Tady ještě jeden follow-up. Děkuji. Já si se zkusím nahodit hypotézu, nevím, do jaký míry je validní, ale já tam nějakou možnost, že to pravda je, vidím. Když se podíváte na percentily kvality uchazeče, kteří chtějí na pedagogické fakulty, tak je to ze středoškoláků ten nejnižší percentil. Vnímám v médiích velkou neschopnosti novinářů verifikovat poměrně snadno ověřitelná fakta. Ať už jsou to základní otázky na například regresní analýzu, čili testování kauzality, orientace ve statistických údajích, jako poměrně základní věci, které šikovný středoškolák dokáže, nebo prvák, druhák technického nebo ekonomického směru na vysoké škole. A potom vnímám novináře, který musí za odborníkem, který to už je určitá výběrová chyba za kým jde, že jo, aby byl schopen ten článek napsat. Čili shodnuto velmi stručně, svět je složitější, požaduje vyšší kvalifikaci a shodou různých okolností kvalita novinářů, kteří zůstanou v těch médiích, je nižší. Tak výsledek je podobně jako s českým školstvím. Děkuji. Já děkuji za tento příspěvek a prosím paní kolegyni o poslední otázku. Za mikrofon, já jsem Monika Hoření. Já teď mám poslední slovo, ale nechtěla jsem ho být. Já bych chtěla navázat na tu myšlenku, co zmínil tady pan Žantovský, a poprosila bych vlastně odpovědět od ostatních pánů, kteří sedí vpředu v panelu. To je ta vlastně řečnická otázka, ale asi se tři nevykřičníky, tak jsem tomu rozuměla, proč zakládají někteří kolegové novináři špiclovací weby, uváděl jste pane Žantovský, hlídací pes na ovlivní, že se vlastně podílejí tito lidé na vytváření seznamu některých nežádoucích novinářů, médií. Já třeba jsem věrnou denní sledovatelkou České televize veřejnoprávní a také vnímám, že někteří lidé, kteří jsou zajímaví svými myšlenkami a pohybují se ve veřejném prostoru, prostě nejsou na té obrazovce, takže taky je tam asi nějaký virtuální seznam nežádoucích lidí, možná i novinářů. Tak bych se chtěla zeptat pánů tří vlastně zbylých, když vyloučím již jaksi pana Žantovského, že on položil tu řečnickou otázku a já jsem porozuměla té odpovědi. Jak to vnímáte tedy s tím, že někteří lidé, kteří jsou též novináři, vlastně ty druhé kolegy jaksi nálepkují za něco, co není úplně přesně definováno a tak to nechci to rozpitvávat. Děkuji. Děkuji, poprosím o odpovědi. Já jsem před asi dvěma měsíci zrovna v této místnosti, tady byla konference na téma těch hybridních nebezpečí a jak jim máme čelit. Byli tady zástupci několika neziskovek, včetně evropských hodnotatelek. A nějaký pán přijel z Německa, novinář, který oznámil, že na celoevropské eurounii vzniká jaký zakaz instituce novinářská, v níž novináři budou hlídat novináře. To znamená, novináři budou dohlížet na to, jestli se právě píše nebo ne. A já jsem stál, zeptal jsem si, jestli to teda náhodou není cenzura. A oni mi řekli, to přece není cenzura, cenzuru novináři necenzurují, cenzuru provádí jenom stát. Že? Tak jsem říkal, no tak dobře, tak někdo tam bude rozhodovat o tom, co se smí psát nebo nesmí. Říká, jo, bude. A říkám, takže cenzura. Takže to už běží na velice vysoké evropské úrovni, to je jedna věc. Zopakujte ještě tu otázku, že mě uteklo něco. No, co tomu říkáte, že tedy někteří novináři vytvářejí seznamy webu nebo médií nebo novinářů, kteří jsou nějak nežádoucí? Jednou z povinností novinářů, a to s tím přišel jeden hodně slavný americký novinář, jehož jméno se mě teď nevybavuje, povinností je v angličtině to to comfort the afflicted and to afflict the comfortable. Což znamená pohodu
Já to překládám jako pohodu postiženým a postih pohodlný. Čili povinností novinářů je, a já jsem kdysi napsal něco o tom, že prvními investigativními novináři byli bibličtí proroci, kteří hlídali ty lidi u moci, ne ty chudáky, a ne svoje kolegy, ale hlídali ty lidi, kteří měli přístup k moci a mohli škodit. Čím víc má člověk moc, je čím moc, tím víc může škodit. A to je jednou z povinností novinářů, na kterou se v poslední době zapomnělo a tady se vůbec v Česku, myslím, nepraktikuje. Děkuji. Další z pánů. Já si myslím, že tou základní příčinou je, jak na té naší straně bývalé železné opony, tak na té druhé, takové zásadní oslabení toho, co jsem tady jednou zmínil, slovně příliš demokratické kultury, chcete-li demokratické politické, znamená demokratické občanské kultury. U nás to probíhalo tak, že když jaksi skončila ta téměř nekonečná komunistická totalitní diktatura, tak najednou každý věděl, co to je demokracie. To je to, co tady nebylo, ale bohužel ta záměna svobody s libovůlí a demokracie pouze s většinovým nebo domněle většinovým názorem nebo hlasem tady převládla. Samozřejmě demokratická kultura je právě tak, jak si hlas většiny, tak tedy hlas toho, čemu se říká demokratická ústava, to znamená omezení možností jaksi diktatury většiny nad všemi. Že? Takže a myslím si, že to trvá v zásadě dodnes, no a když se ti novináři domnívají, že oni jsou tou většinou, tak pak jak se domnívají, že mají právo a nárok na to, jak si známkovat ty druhé, kteří jsou neposlušní této většině. Na západě to probíhalo tím, jak si několika fázovým válcováním veřejného mínění a institucí těmi vlnami neomarxismu, který je charakteristický jak pro Evropskou unii, bohužel tak i pro tu zejména Obamovou administrativu, ale i to, co bylo předtím, ale myslím si, že už jaksi veřejnost toho má dost, v první řadě na západě tady také, ale už se to projevilo v těch politických vratech, takže pokud nedojde k nějaké obnově demokratické politické kultury, tak jaksi ta situace se nezmění. Já třeba teď učím se nějaké americké studenty, dal jsem jim test, jaké jsou pro ně hlavní prvky nebo známky demokratické civilizace. Oni tam dávali tu většinu, ale nikdo tam nedal tu ústavu, to omezení. Takže to je jasný důsledek, je to hodně podobné, jsou to spojené názory. Děkuji moc. Poslední odpověď pan profesor Leikert. Já bych jsem skoro tak položil otázku, že či ty dotyční ľudia konajú vlastné iniciatívy, alebo sú niekým riadení manipulovaní. Ak poznáme tých ľudí trošku bližšie, tak si hneď vieme dať odpoveď. Nevychádza, že málo je takých, ktorí majú to presvedčenie, ale sú kým si dirigovaní. Za peniaze, za nejaké iné výhody. Takže mám častokrát pocit, že to ani nie je ich rozum, ani ich národ. Nejlepším se má přestat, ale já vás ještě obtížím posledními dvěma informacemi, protože se nemá přestávat, má se pokračovat. A během příštích týdnů budou minimálně dvě akce, na které vás chci z tohoto místa pozvat, a které velmi úzce souvisí i s tím, o čem jsme tady dneska mluvili. První bude v pondělí 13. března na Novotné Lávce, kdy proběhne pravidelný diskusní večer s hlavním titulem, tedy Hovory na pravici, tentokrát na téma Česká televize, továrna na fake news, tedy na dezinformace. A na podobné téma proběhne 11. dubna v úterý v Senátu, v hlavním sále konference, kterou pořádá senátor Veleba a klub nezávislých senátorů, s tématem role České televize v naší společnosti. Já předpokládám, že se tam mnozí uvidíme a děkuji vám všem, že jste vážili cestu sem do Evropského domu. Hezký den.